Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom dieli Premier League podcastu. Dnes som tu spolu s Liamom a Johnnym. Čaute, chlapci. Servus, servus. Ahoj. Johnny, ako piaté miesto, pohoda? Jo, pohoda. Co šestý? Jo, je to pravda, si lepší. Dnes sa pozrieme, alebo nejako zhodnotíme si Premier League, viem, sú to už nejaké 2 týždne, ale nejako sa nám nedalo zladiť sa, hlavne ja som bol aj stále mimo, takže pozrieme sa na ten záver Premier League, ale nebude to nejaká nosná časť tohto podcastu, pretože Premier League nezastavuje, dejú sa tam šialené veci, vieme, odchádza Mané, Tottenham nakupuje, United, veľký výpredaj, riešia sa nákupy, odišiel Rangnick, má prísť De Jong, Arsenal tiež, dejú sa tam nejaké zaujímavé veci, Lukaku chce odísť, Newcastle nakupuje zaujímavo, Aston Villa míňa peniaze, takže myslím si, že bude to hlavne o týchto veciach, ale nejako uzavrieme aj tu Premier League, ako iste viete, City 1, Liverpool 2, Chelsea 3, Tottenham 4, Arsenal 5 a tam by som to asi ukončil. Zostupuje Burnley, Watford a Norwich, teda Leeds a Everton sa v závere zachránili. Liam, my sme to už rozoberali v podcaste o City, Manchester City vyhral teda titul pred Liverpoolom. Môžeš nejaké slovíčko samozrejme k tomu, aby sme to mali aj v tomto podcaste. A možno potom, keď sa pozrieš na tú tabuľku Premier League, keď si ju otvoríš, tak ako by si to zhodnotil, čo ťa možno prekvapilo v tejto sezóne, aký tým ťa možno sklamal, nejako to celé zreferovať, možno niečo k zostupujúcim týmom. Hele, co se týče jako toho titulu, tak já už bych to asi nechal, protože já jsem se v průběhu posledních týdnů k tomu vyjadřoval jako fakt jako pořád a všude, protože jsem z toho měl hroznou radost samozřejmě, hlavně ty emoce z toho posledního zápasu, který byl fakt jako těžký, tak jsem jako hodně dlouho zpracovával a pořád jako to v sobě mám ty emoce, ale už to samozřejmě není takový, takže už bych asi to jako nechal bejt a soustředil se spíš jako na ty ostatní. Co se týče Liverpoolu, tak si myslím, že druhý místo opět obod, jako ohromný zklamání asi pro fanoušky Liverpoolu, protože jako když se tady to stane jednou, jo, když uděláš 90 plus bodů a nevyhraješ titul, tak jako už to je extrém, ale když se ti to stane po druhý, tak to už jako to fakt jako není příjemný. A myslím, že pro fanoušky Liverpoolu tady to nebyla asi příjemná sezona, protože vem si to, že oni do nějakého toho května bojovali o quadruple. Do poslední chvíle o něj bojovali a prakticky během asi jednoho týdne nebo dvou týdnů o něj přišli. Jo? Prohráli titul, prohráli Ligu mistrů a jako ta jejich sezóna skončila jenom se dvouma trofejema. Jo? Jako dvě trofeje super, jo? Ale jako ligovej pohár a FA Cup, jako to, není to prostě něco, co jako, když do té sezóny jdeš, tak není tvůj cíl vyhrát FA Cup. Jako je to super, FA Cup je super, ale není to cíl. Jo, takže myslím si, že sice jako Liverpool měl na počet trofejí úspěšnější sezonu než City, jo, vyhráli dvě, my jenom jednu, ale zase když se podíváš na ty trofeje, tak jako prostě jako my jsme ten Carabao Cup taky vyhráli 4x za sebou, jako taky jsem si z toho nikdy na prdel nesednul, jo, jako je to super vyhrát pohár, každá trofej se počítá samozřejmě, ale prostě asi myslím si, že i fanouškové Liverpoolu, kteří to určitě nepřiznají, jo, oni jsou hrdí. Jo, oni neřeknou, že jsou zklamaný, oni řeknou, byla to skvělá sezóna a jako a byla to skvělá sezóna, ale myslím si, že v sobě mají to zklamání, protože prohrát během dvou týdnů nebo týdne ligu ještě takovýmhle způsobem, jako poslední zápas, jo, do 70. minuty, právě, jako se tam bojuje nějak, jo, a tak pak 3 góly během 5 minut, jako zabolí to, no, a pak samozřejmě to finále Ligy mistrů, jako oni byli lepší, prostě byli lepší, jako co si budem, ale proste nevyhráli. A hlavne, ja len ti skočím toho Liverpoolu, že za mňa, keby City vyhráva ten posledný zápas, tak nepovie si, že oni si prehrali titul. Jednoducho City to mali celý čas v kapse, ale vy ste im to tak dali, tú chuť toho titulu, vieš, že 2-0, už ste im to fakt dali a potom 3 góly, tak toto ich muselo zabiť. Lebo keby City vyhrávalo od začiatku, tak povie si, OK, proste boli lepší. A tým, že vy ste im dali fakt takýto náskok, že ty kokso, dáme jeden gól, máme titul, potom príde Salah, dá tam gól. A nakoniec toto čike, tak toto ich určite pre mňa sklamalo viacej. Ale kľudne pokračuj ešte ďalej. Ja jenom, že ešte, když sa podíváme ešte pred ten zápas, tak my sme vlastne ten zápas West Hamem remizovali. To byl vlastne poslední zápas pred tú Aston Villou, jo? Takže tam už byl takovej náznak, že hele, mohlo by se to podařit, jako City evidentně jako není v úplně jako 100% formě, jo? Měli jsme tam hromadu zranění, jo? Chyběl Walker, chyběl Stones, chyběl Diaz, jo?
A to, jo, musel tam hrávat Fernandinho. Fakt jsme nebyli úplně stoprocentní a ten zápas Aston Villou, jako když prohráváš v 50. 60. minutě 2-0, tak jsem si říkal, no ani já jsem tomu už nevěřil, že se to dokáže obrátit, jo. A nakonec se to podařilo a jako asi velký zklamání si myslím u fanoušků Liverpoolu, i když to jako samozřejmě nepřiznají, no. Ale co už, tak... no. Co se týče Chelsea, tak za mě asi jako třetí místo v pohodě. Očekával jsem od nich velký věci a oni vlastně mám pocit i vedli ligu do nějakého prosince nebo nějaký dva měsíce tam byli na prvním místě nebo měsíc a něco. Ale pak je absolutně sejmuli ty zranění, že jo. Tam ten Chilwell do konce sezóny, James tam chyběl asi dva měsíce. A hlavně myslím, že COVID a ty neodložené zápasy. No samozřejmě, ty neodložené zápasy, že jo, kdy oni museli hrát i s tou Marotkou, že jo, to jim taky úplně nepomohlo, takže Chelsea byla skvělá tu první půlku, bohužel v té druhé půlce už se na to nechytlo, už se na to jako nechytali, jo, plus navíc těho Lukaku asi nebyl takovej gólostroj, jak se očekávalo, takže, ale myslím si, že Chelsea neměla vůbec špatnou sezónu na to, jaký měli problémy se zdravím a plus i ten prodej toho klubu, který jim taky úplně asi jako nepomohl, jakoby po nějaký psychický stránce, tak měli výbornou sezónu a myslím si, že v příští sezóně budou jako daleko lepší, pokud jim vydrží to zdraví a samozřejmě pokud doplní kádr, že jo, protože odchází Rudiger, odchází Christensen, jo, mluví se o Kundem, jo, že by mohl přijít, jo, takže pokud nějak doplní solidně ten kádr, tak můžou v příští sezóně jít hodně nahoru a můžou klidně zabojovat i o to první, druhý místo, i když tam myslím, že ten gap mezi City, Liverpoolem a tím zbytkem bude ještě pořád dost velký na to, aby si ty první dvě místa City a Liverpool, no. Tottenham, obrovský překvapení, jako po první půlce sezóny jsem s nima vůbec nepočítal ani v evropských pohárech, ale samozřejmě Conte zaúřadoval a vynikající druhá půlka, takže od těch si taky hodně slibuju do druhé půlky, no a pak jako Arsenal, jako myslím si, že ne, to mi může říct tady jako parťák z Arsenalu, jako myslím si, že po prvních třech měsících tady té sezóny asi neměli úplně dobrý vyhlídky. Mám pocit, že jste tam byli asi po nějakých prvních pěti zápasech na sestupových pozicích. Ale potom samozřejmě Arteta vynikající práce v druhé půlce sezóny a ten kádr, který má teď Arsenal, je úžasný a mi se strašně líbí, jakým stylem Arsenal hraje. A trošku mi vadí, že Tottenham šel do té ligy mistrů, protože já jsem to přál právě Arsenalu za tu práci Artety, ale tak i tak to pátý místo vzhledem k tomu, jak ta sezóna začala, je úžasné, jako je úžasný. United ty jsou úplně v prdeli, o těch se ani nemusíme bavit, jako to je úplně, to je souhlasím. To je úplně vajzlu. A co se týče sestupujících, tak Norwich, Watford, to je klasika, ty sestupují a postupují každý rok, to se ani nepotřeba k tomu nějak vyjadřovat. Jsem rád, že Burnley konečně sestoupilo, protože jako ty se tam drželi už asi 7 let, úplně nevím ani jak. Takže jsem rád, že už jsou konečně pryč. Trošku mě mrzí, že se zachránil Everton, ale tak to je jenom nějaký můj pocit, nějaký můj osobní pocit, jako, že se zachránil Everton, ale jinak jako sestupující asi podle očekávání. Watford, Norwich se to asi čekalo a pak jenom záleželo na tom, kdo si rozebere to poslední místo. Nakonec to teda byla Burnley, což jako říkám, mě osobně to nevadí, protože já nesnáším Burnley jako tím stylem, jakým oni hrajou a jsem rád, že už v té lize nebudou, takže aspoň minimálně na další třeba rok nebo dva, jo, takže asi jenom tak jako za mě nějaký shrnutí toho té tabulky, no. Johnny, tvoje pohled na tu tabulku, potom se ještě dostaneme k tým mužstvám, možno v strege tabulky, jako je Newcastle, který tě zaznamenali brutální progres a teď, ale hlavně teda možno ta prvá 5-6 a ten konec tabulky, ako to vidíš. A možno k tomu Arsenalu sa viacej vyjadríš, lebo tam to asi muselo trošku bolieť. To možná si môžeme nechať na pozdiejce, ešte ten Arsenal sa prozaberem trošku víc do hloubky, ale kdybych měl jako zhodnotiť celou tú sezónu, tak mi přišlo, nevím, jestli to bolo jako nějak i domluvený, nebo to nějak jako dávkujou podle toho, jak se jim to hodí, ale bylo tam strašně moc takových jako příběhů, tak aby to byl prostě vyloženě seriál, pořád se tam něco dělo, ať už to byla stíhací jízda Liverpoolu, která byla samozřejmě umocněna i tím, že tam byly ty odložené zápasy, takže ten bodový rozdíl možná nebyl až tak velký, jak to jako opticky vypadalo. Tom, že jo, máš tam nějakýho toho hegemona v City, to už rozebíral jen dost. Potom určitě bych stál za zmínku možná příběh Conteho, kdy ho vlastně jako odmítli United ve chvíli, kdy oni, ať se to nezdálo, tak vlastně to bylo na konci nějakého vybudovaného týmu, kde vlastně už teda očividně Solskjaer jakoby dojížděl. A ten tým vlastně už měli na výběr dvě věci, a to buď jako pořídit trenéra, který je dovede k okamžitým úspěchu, anebo začít budovat
nový tým. No a oni se vlastně nevybrali ani jedno, začali budovat nový tým a pak toho člověka, který to budoval, tak vyhodil, a to o tom někde jinde. Potom celosezónní North London Derby, kde vlastně jsme takový, s Tottenhamem jsme takový jako poctiví rivalové, protože mám pocit, že ty týmy se perou o stejní hráče na přestupáku, pořád se pohybují úplně ve stejných patrech tabulky a jsou o nich stejný vtípky a tak. A pak je tam, že pokračující vzestup Arsenalu, to potom rozebereme víc, i když určitě budete říkat, že to byl vlastně jako fuck up na konci, tak nemám úplně tehle ten pohled, ale to se za chvilku rozeberem. Taky mě dost překvapilo, že West Ham se pohyboval pořád nahoře, že udržel tu sezonu, která byla jako v minulém roce. Potom samozřejmě výbuchy United a především Evertonu, který byl teda kousek od sestupu. Mnohem víc bych to přál jim než třeba Burnley, který na rozdíl od většiny fanoušků mi je dost sympatický. A i když si říkal, že mám rozebrat hlavně tu první šestku, tak mi přijde strašně zajímavý ten vyrovnaný střed tabulky. Vlastně od 8. dá se říct až do 15. místa jsou tam takový hrozně zajímavě složený týmy, které je každý trochu jiný, ale nenudí, že každý je jako s něčím zajímavý. Občas se jako někam vyšvihnou nahoru, dokážou porazit, dá se říct, kohokoliv, zároveň prohrát s kýmkoliv. Je to jako moc zajímavý týmy. Určitě Brentford, který potvrdil takovou tu kvíto pravidlo s tím, že nejkonkurenceschopnější bývá ten tým, který postoupí až z playoff. Jsem zdravý na Nottingham, který vlastně vůbec nevěřím Fulhamu, možná ani Bournemouthu, protože ty týmy prostě jsou na typu Norwich, že pořád jako padají nahoru dolů. A Nottingham je něco novýho, mají silnýho majitele, tak uvidíme. Pak určitě konec Bielsy a konec Burnley, který doufám, že se příští rok vrátí zpět. Já doufám, že nie. No. Každopádně, ja keď sa pozriem na tú tabulku, hej, tak Conte neuveriteľná jazda, to, čo on tam dokázal tak rýchlo vybudovať, tak to je niečo neuveriteľné. Ja som Conteho nechcel, lebo ja som si celý čas myslel, že ten tým United je dobre vyskladaný. A nakoniec vlastne prišiel Rangnick, bol som nadšený z toho, všetko super, wow, potom to prevezme niekto iný, alebo ostane Rangnick, budeme tu budovať tým. Nakoniec z toho týmu, ktorý by ostal Contemu, asi by som nemal problém, keby vlastne to teraz manažoval Conte. Len to už sú pohľady spätne. Ja som celý čas bol odpísaný, že máme vynikajúce krídla, máme Ronalda, kde by hral Bruno pod Contem a teď. Nemáme wingbackov, backu máme celkom kvalitných, no a nakoniec sa ukázalo vlastne, že Bruno stratil formu, backov musíme sa všetkých zbaviť, takže wingbacki by neboli problém. A vlastne nemáme ani jedného krídelníka, ak nerátam teda Sancha a útočníka Ronalda, takže nakoniec ten tým by pod Contem možno vyzeral ešte oveľa lepšie, ale tak čo už no, nestalo sa, uvidíme, čo to bude s ten Hagom. No a Arsenal, neviem, aké tam máš donitý názor, za mňa to podľa mňa proste akože posrali v závere sezóny, tam tie dve prehry, jednoducho to sa podľa mňa nemôže stať. No a Burnley, asi som rád, že vypadli, ale ja som stal hrozne ten Everton. Ja sa prikladám k Liamovi. Bola by to hrozná jazda, keď Everton ako zostupuje. Hrozne by som si to užil, hrozne by som si to vychutnal. Ale tak nestalo sa. Zachránil sa Leeds, to som samozrejme. I když je to váš nový rival. Vy ste stratili. Jo, už by sme nemali sledovanosť, keby Everton dostúpil do druhej ligy. No a keď sa tak ešte pozrie tú tabulku, tak Leicester, na to, ako na tom boli v prdeli, oni boli nejaký 17, 16, fakt boli nízko, tak nakoniec skončili 8. Že ani sa nechcem predstaviť, že ako vysoko by bol Leicester, keby zachytili ten úvod sezóny. To je tiež niečo obdivuhodné, že oni skončili 8. A to celý čas boli niekde dole. Už dokonca sa hovorilo, že Rodgers je zápas od vyhadzovu. Nakoniec brutálny ročník Leicesteru. Skončili pred Wolves, ktoré boli celý čas hore. Skončili pred Crystal Palace, Aston Villou. Že fakt parádna robota, hlavne teda v závere sezóny to Rodgers skvělo zachránil. Oni nechtěli to, že jo? Oni nechtěli přepálit začátek jako ty sezóny předtím, tak si to nechali nakonec. Pojdu stíhacou jazdou, no. No a ďalej, keď sa pozrie na ten stred, Newcastle, Eddie Howe, myslím si, že keď dávali tabulku, že odkedy prišiel Eddie Howe a tabulku Premier League, tak neviem, či Newcastle by neskončil štvrtý. Hej, a možno ešte aj vyššie. Tak to mám v hlave, že boli tam proste hrozne vysoko. A to je niečo obdivuhodné. Samozrejme mali
silný prestupák, čo sa nedá porovnať s prestupákmi, ktoré mali iné týmy v zime, ale na to, ako boli v prdeli, tak brutálna robota Eddieho Howea a už teraz sa hovorí o nejakých ďalších nákupoch, to ešte rozoberieme, ale myslím si, že Newcastle skvelá robota a snad takto budú pokračovať aj ďalej a budeme tu mať ďalší vynikajúci tým a tú našu anglickú superligu ešte rozšírime. Takže to je nejaký môj pohľad, Liam, tým, ten stred tabulky, ktorý tým ťa tak možno tam tak najviac baví a ktorý by si tak možno vyzdvihol alebo ktorý ťa možno sklamal svojim umiestnením? Hele, jako já si myslím, že jste ten střed zhodnotili nějak dobře, já k tomu asi nic moc extra nemám. Jinak samozřejmě ten Newcastle jako velký shoutout za tu druhou půlku sezóny, protože já jsem Howeovi fakt jako nevěřil. Já jsem mu fakt nevěřil, protože já jsem ho měl zafixovanýho jako manažera, který dokáže pracovat se jako s týmem, který je kvalitně vyskládaný podle něho. Ale vzhledem k tomu, že ten Newcastle před jeho příchodem byl opravdu, jako mám pocit, beznadějně poslední nebo jeden z nejhorších týmů, tak jsem tam očekával, že tam přijde právě někdo nějaký takový specialista na záchranu. Jo, nějaký prostě Allardyce nebo někdo takový pragmatický, že zachráníme to a od léta přijde třeba ten Eddie Howe, když si to bude moct jako tvořit sám už. A fakt jsem nevěřil, že to Eddie s tím jeho takovým opravdu fotbalem jako zvládne udržet a ještě k tomu vysunout ten Newcastle takhle vysoko do opravdu bezpečné zóny. To jako velký respekt Eddiemu, jako fakt jsem to nečekal. Myslel jsem, že přijde nějaký jako pragmatičtější trenér, který přijde opravdu jenom na ten půl rok to zachránit. A pak přijde Eddie, ale opravdu velký respekt, jo. A samozřejmě ještě bych vyzdvihnul i Crystal Palace, protože třeba Vieira, jo. Já si pamatuju Vieiru, mám pocit z Nice nebo z Lille, nebo kde to předtím trénoval asi před, jo. A tam mám pocit úplně vyhořel, jo, že tam to byl fakt úplný průšvih, mám pocit. A vůbec jsem mu nevěřil v té Premier League, ale musím říct, že pod ním, když jsem viděl toho Conora Gallaghera, jak tam lítal celý zápas, jo, nebo ten mladý kluk z Arsenalu, ten obránce, teď nevím, jak se jmenuje, jo, přišel tam taky v létě, a to vynikající, jo, ten back tam, ten, ne, taky nevím, jak se jmenuje ten levej back. Tarik Mitchell. Jo, Mitchell, jo, samozřejmě, tak ten taky vyletěl, že jo, takže dřív to byl takovej ten Palace jako zahatým, jo, ale teď opravdu tam bylo vidět, že kromě Zahy jsou tam i jiní skvělí hráči. Jo, oni tam měli tu velkou generační obměnu, protože tam byli sami třicátníci v tom Palace, jo, a vypadalo to s nima úplně bledě a teď tam to omladili právě o ty mladý kluky a hrajou fakt jako skvěle. My jsme s nima dvakrát remizovali, ne, jednou remizovali, jednou prohráli, takže jsme s nima ani jednou nevyhráli letos. Byli opravdu velice nepříjemný soupeř ty Palace, takže ty bych asi taky vyzdvihnul, no, protože Vieira odved vynikající práci. A tak, no. Ještě len maličko opravím, ten stoper je Gehy a on byl z Chelsea. A já jsem řekl co? Arsenal. A jo, tak to se omlouvám, samozřejmě z Chelsea, já se omlouvám, no. Ale jenom tak. Ale já s tebou absolutně souhlasím, já jsem očekával, že Vieira bude první manažer, který možno bude odstrelený a půjde preč. Já taky právě. To bylo i v těch předsezónních predikcích. No právě, že to byl úplně člověk, kterému asi nikto neveril. A akože dostal kvalitný support, pretože prišiel mu tam Gehy, Andersen, Gallagher sa skvele chytil, hej, že fakt ako ten support dostal veľmi kvalitný. Odson Edwards z Celticu, hej, tiež zaujímavé meno, jasne. Čiže on podľa mňa dostal akože skvelý support, ale že takto to zvládne a on dlho bol 10. hej, a skončil 12. veľmi, veľmi pekné. Kľudne poď, Johnny. Jo, ešte tam v tom středu tý tabulky je hrozne zaujímavý, že je tam taková pekná úroda trenéru. Že který by úplně s klidem mohli jít i do lepších týmů, anebo vytáhnout ty svoje týmy. To se bude týkat asi zvlášť Eddieho Howea, že jo, který pravděpodobně vytáhne Newcastle brzo vejš, ale prostě takový Graham Potter nebo Ralf Hasenhüttl, všichni ty už strašně dlouho prokazují, že jakoby mají navíc a že ve chvíli, kdy budou ty týmy nahoře hledat nový trenéry, tak si myslím, budou porozhlížet i tady. Mm-hmm. Já si například nevím představit, jakože Potra, že by šel do týmu prvej šestky. Neviem, z toho Brightonu. To je taký iba môj akože osobný pocit, že príde mi to ako strašne veľký skok pre neho. Neviem. No, on už je tam dlouho ako, a na ten rozpočet, co má Brighton, ako, dělá neskutečnou práci. Takže by se mi hrozně hodil třeba do Liverpoolu, kde by Klopp skončil. Určite áno. Či to je zrovna manažer, ktorý dokáže tie veľké hviezdy nejako ukočírovať, zmanéžovať a podobne. Hej, toto je také moje tie výhrady voči tým trénerom, ktorí prídu z tých menších tímov, že Brighton síce je v prvej desiatke, je napríklad pred takým Evertonom, Leicestrom, hej, tesne pri West Hame, ale možno to sú práve týmy, kde ja by som si ešte trochu chcel akože odskúšať, overiť, poprípade možno nejaký
Takéto niečo. Nejaký ten Leicester mi príde taký, že už keď trénuješ Leicester, tak už podľa mňa z toho Leicesteru vieš ísť vyššie. Hej? Vieme, že sa spomínal jeden čas ten Rodgers do United a teď. A ten Potter mi príde akože strašne veľký skok. Neviem. To je tak, jo, to je... A Rodgers jde spíš po schodech dolu, že? Liverpool, takže... Ako možno áno, ale zase tom Leicesteri, povedme si úprimne, dobrá robota. Či myslíte, že nie? Liam, ako to vidíš ty? Ne, za mě určitě, jako já, a on Rodgers byl vždycky jako dobrý trenér, já nevím, proč on je vždycky jako tak nějak jako strašně kritizovaný, nebo ne úplně kritizovaný, ale strašně... Neumí dělat ty poslední kroky. Já vím, no tady od fanouška Arsenalu to sedí po letošní sezóně s těma posledníma krokama. Ne, ale postupný, jako, nepojď, já to chápu. Jako ten titul ze sezóny 13-14 jako měl v kapse a posral to, no, ale jako za mě to je vynikající manažer, jo. Neříkám, že to je manažer, který by měl jít jako do City nebo do Liverpoolu znova, jo, a bojovat o Ligu mistrů a takhle. A za mě to je výborný manažer a myslím, že v Leicesteru určitě jako předved jako vynikající práci. Navíc jako nutno podotknout, že on tam má fakt jako vynikající hráče. Jo, když se podíváš na Tielemance, na Medizna, že jo, Vardy, který mu už je sice skoro 40, ale pořád je schopný ty góly nějakým způsobem dávat. Jo, teď tam přišel ten mladý Daka, jo, mají tam, jo, Fofana je tam skvělej, takže on, ten tým je sám o sobě výborný, jo, a když tam dáš takovýhleho manažera, který není úplná extra třída, ale je to dobrý manažer, jako nikdo nemůže říct, že Rodgers je jako špatný manažer. Tak opravdu jako práce výborná, jo, takže, ale jako, jak se spekulovalo o tom, že by měli do United nebo takhle, já si myslím, že už to ani pro Rodgersa na nějaký opravdu velký fotbal nebude, jo, nevidím ho v Liverpoolu, nevidím ho v City, nevidím ho v žádném týmu, který bych měl ambice vyhrávat tituly, ale myslím si, že právě do těchto těch týmů, který jako jsou uprostřed a challengeujou vlastně ty evropský poháry, že jsou tak nějak kolem toho 6., 7., 8. místa a snaží se probojovat do těch pohárů, tam si myslím, že Rodgers je výborný manažer a vždycky si tam to místo jako najde. Ale samozřejmě ten top fotbal to už není. Ale vynikající práce rozhodně to. Jako nikdo nemůže říct, že Rodgers by neodváděl podle mě výbornou práci jako v Leicesteru. Jo, to vůbec. A ještě možno další manažer, který odvádza výbornou práci, až tento tým jsme nespomenuli, tak je vlastně David Moyes. Ten je tiež akože po tom angažme v United samozrejme úplne na ostrel. Na druhú stranu, keď sa pozrieme na tých manažerov po Moyesovi, tak nikto tiež nejako výraznejšie neúspel. Možno Mourinho tie 3 Mickey Mouse trofeje, ale inak tiež je to obrovská trápenka. Takže vlastne ani teraz neviem popravde, či toho Moyesa môžeme až tak kritizovať, keď vlastne každý po ňom vyhorel taktiež. A on mal tú úlohu ešte možno najhoršiu, že on prevzal ten United, od ktorého sa ešte stále niečo očakávalo. Od tohto United sa už... Nechcem povedať, že neočakával veľa, ten tým je určite lepší ako v roku 2013, ale jednoducho už sú 10 rokov mimo, tak tá pozícia je už trošku pre tých manažerov možno jednoduchšia ako pre Moyesa, ktorý to prevzal po Sirovi Alexovi. A vidíme, že on teraz vlastne prvý rok zachránil West Ham a teraz aké miesta uhráva. Hej? Čiže aj pre neho veľký shoutout, akože tie si ho neviem predstaviť teraz v nejakom veľkom týme, ale zase na druhú stranu, keď borec bude vždy s tým West Hamom 7, bude atakovať skoro v finále Európskej ligy, tak on si tiež zaslúži nejaké lepšie angážmo. Otázka, kto vezme, hej, toho Moyesa, či je to manažer, ktorého jednoducho chceš vo svojom veľkoklube, no, s tým jeho futbalom, ktorý predvádza, ale ako zas, čo bude vždycky v tom West Hame, tak niekto pre mňa urobí ten krok, že pôjde po ňom. Aspoň ja tak vnímam, hej, lebo keď predvádzaš takéto výkony s takýmto tímom, tak jednoducho to si zaslúži nejakú odmenu. Neviem, Johnny, ako ty vnímaš West Ham? No, výborný. Samozřejmě jsem je začal víc sledovat ve chvíli, kdy tam přišli, že ho Coufal se Součkem. Král tomu teda moc nepomohl už, ale to už je jiná písnička. A jako Moyesovi se strašně povedl přestupák. A mám pocit, že on sám si tak nějak ujasnil, co chce hrát. Že ty, co samozřejmě tlačili k tomu, aby hrál jako nějak ofenzivněji a tak, ale on prostě, to není jako jeho styl, že jo. To jako kdyby si Conte mu najednou vnucoval něco jiného, než to, co vlastně má zažitý a s tím je úspěšný. Takže možná i tím to bylo, ale jinak West Ham, on jako ten systém není úplně neatraktivní, mi přijde. On jako, je to takový dynamický, je tam hodně šancí, je tam rychle přechod do útoku, je to takový jako hrozně jako živelný, že není to prostě ten strojový fotbal jako od Guardioli, ale nenudí to, hrozně to nenudí, protože máš tam jako ty silový hráče vzadu, ale vepředu máš prostě technický šikovný hráče jako Bowen, Benrahma, Fornals a prostě to jsou jako super hráči, že jo. Ale zase mě si to jako představí, aspoň já si to nevím představit v nějakom top týme, no. Jako podle mě i ten West Ham, jako kdybys tam přidal dva, tři jako super hráče, zvlášť jako útočníka,
tak oni by se mohli posunout a bojovat třeba o Ligu mistrů. Takže možná on ten krok udělá s tím West Hamem, než aby šel jako do jiného týmu. Mm-hmm. Je to samozřejmě dost možné. Liam, Johnny už spomenul postupujících, Nottingham, Fulham a Bournemouth. Fulham to jsou taky těž klasici, kteří si to mení s Norwichem. Mitrovic tam prostě, kolko gólov tam on pustil? Snaď 40 tam má. Prídu do Premier League, potom ho posadia samozrejme, však na čo? Bude tam hrať Cavallero s kým to tam hral vtedy, s Cavallero? Ja vôbec neviem. A posadí zase Rodáka? Vychytal to? Vychytal to. On úvodne chytal, potom začal chytať Rodák a počkáme si, či nekúpem ďalšieho brankára, nejakého lepšieho. Aj to je samozrejme dosť možné. No ale čo dávíš na tých postupujúcich a komu to možno tak najviac praješ, komu tak najviac fandíš? No tak Fulham to jsou jako klasici, od těch očekávám, že příští sezónu opět spadnou, jako, takže no. to je klasika ten Fulham, jako bohužel je to smutný, jo, protože Fulham jako to je klub, který by v té Premier League asi jako bejt měl, jako pravidelně, a ne bejt jenom takovejhle ten jojo klub, který jenom jako, já chápu, že v Premier League je to strašně výhodný sestupovat a postupovat, protože jenom za postup máš hrozný prachy, který nedostanou v jiných ligách ani za výhru titulu, jo, takže jako já chápu, že to je pro ně strašně výhodný tady to postupování a sestupování po finanční stránce. Ale jako je to smutný. I pro ty fanoušky to musí být takový divný, jako demotivující, že jako jdeme do Premier League, super, ale jako víme, že jako příští rok zase jako bojujeme o padák, jo, jako to jako není to úplně jako motivující pro ty fanoušky, jo. Co se týče Bournemouthu, tak tam to bude zajímavý, protože oni se vlastně dlouhou dobu drželi v Premier League pod Howem právě. A jakmile potom Howe odešel, tak spadli. Tak teď jsem zvědavý, jestli když se do té Premier League zase dostali, jestli hned budou padat, anebo jestli se tam opravdu opět dokážou třeba 3-4 roky udržet. Takže a já mám Bournemouth docela rád, jo, takže jsem rád, že se vracejí nazpátek do Premier League, jo, protože my s nima máme vždycky jednoduchý body. Okay. takže jsem rád, že jsou zpátky. A co se týče Nottinghamu, tak to je samozřejmě Premier League po 25 letech, mám pocit, jo, nebo po kolik, a to je totální příběh ten Nottingham, protože oni už minulý rok byli strašně blízko a mám pocit, že jim to uteklo taky nějak v playoff, že nějak vypadli nebo prohráli ten finální zápas nebo něco, nejsem si teď jistý, ale strašně jim to uteklo ten minulý rok a teď konečně to napravili a teda vrátili se zpátky do Premier League a jsem na ně hodně zvědavý, protože oni mají i v Česku velkou jako základnu fanoušků. To vážně? I samozřejmě mají docela dost fanoušků na to, jak, že ten klub nebyl 25 let. Starší ročníky, no. No právě, protože mám pocit, že i na Facebooku velice aktivně funguje jejich fanouškovská stránka, mají tam docela dost lidí a jsou docela dost aktivní. A na to, že to je klub, který 25 let nebyl v Premier League, tak je to extrém. Okay. To je fakt jako extrém. Takže mají i tady docela dost fanoušků, co se týče jako tady lidí. Takže jsem na ně hodně zvědavý, jo. Teď se ukazuje, že ten jejich brankář, ten Samba, by prej chtěl odejít jako z toho Nottinghamu, takže nevím, co se nakonec s nima stane, ale jsem na ně zvědavý, jestli navážou třeba na ten Sheffield, který měl vynikající první sezónu v Premier League, nebo teď na ten Brentford, který měl vynikající první sezónu v Premier League, tak uvidíme, co předvede ten Nottingham. A tak jako jsem, jako Bournemouth jsem spokojený, Nottingham mi taky jako nevadí, Fulham, a to je klasika, no, takže jako a jinak tady není nikdo, když na to koukám, kdo se tam nedostal, komu bych to vysloveně přál, takže jako já jsem asi tak nějak jako spokojený i s těma postupujícíma. Mm-hmm. Jo, možná ten Blackburn, kdyby se jako tak nějak pokusil o postup, tak by to bylo zajímavý vidět Blackburn jako v premiéry taky pod hodně dlouhý době, ale ty jsou od toho daleko, no, takže ale jako jsem spokojený s těma, kdo postoupil. A jsem na ně hodně zvědavý, samozřejmě. Ja, hlavně ten Nottingham, to je taká, nechcem povedať, že prostě že srdcovka alebo niečo, ale oni prostě mají tu historii, ten tým. Vieme, že majú tituly v Lige majstrov, mali tam úspešnú éru a tak. A človek tak nejako si... Aspoň ja som vždycky želal, aby konečne postúpili, tak to sa mi splnilo. Fulham, to je klasika. Ja ten štadión ich milujem. Snáď sa tam dokážu udržať v ďalšej sezóne. Craven Cottage. No to je ikonický štadión, chápeš, s tými stĺpami. To je fakt nádhera, ale zase, no vieme, už mali... aj možno aj lepšie týmy a nedokázali sa zachrániť. Bournemouth, tie sympatiáci, takže ja keď sa pozriem na tú tabuľku Premier League,
akože v tej novej sezóne tam fakt nebude taký tým akože nesympatický, že ktorý nebude tam už proste Burnley, nebude tam Watford, ktorý pravidelne vyhadzujú manažérov, tiež by boli nesympatickí. A teraz fakt tam bude takých tých 20 tímov, poviem takých priateľných, zostúpili aj tí nekopovia, ako je práve to Burnley. Takže fakt mi to príde v ďalšej sezóne také zaujímavé, že tá liga by mohla byť aj prakticky pozerateľná v každom zápase. Ja som fakt Burnley, ako povedal Liam, nemohol tiež, to prosto nie. Poslední roky tam měl už dobrý hráč. Ale dobrý. Ako Maxwell Cornet. No tak Cornet, OK. Snažili sa to trošku osviežiť. No a nevyšlo im to, nakoniec zostúpili, chvála Bohu. Práve stratili svoje DNA. Stratili DNA, zostúpili. Odvali Shona Dajša, ukázalo sa to možno ako nakoniec nešťastný krok. Hej, neviem, síce aké tam boli dôvody, asi si mysleli, že už ich nezachráni. Nakoniec ich nezachránil ani ten iný manažer. No a ešte som... Michael Jackson. A ešte niečo som chcel povedať, ale zabudol som. A kľudne môžem k tomu Shonu Dajšovi, že ako ste to vy vnímali, že ho takto odstrelili, koľko? 7 kôl pred koncom asi ho odstrelili? Áno, to vypadalo, že to ako zabereš, že jo? Oni začali zbírať body a dá sa říct, že to ztratili až tou vymyšlenou penaltou na Tottenhamu. Tak ale aj tak tam majú posledné 4 zápasy, 3 prehry, 1 remízu. Akože oni tam mali obdobie, kedy sa už trošku vyšvihli, ale... Podľa mňa ho vyhodili moc brzo. Pretože on tam ten efekt ako byl, ale pak už to ako dojelo na konci. Mm-hmm. Že nejdřív začali sbírat body, ale vlastne ty 3 kola na konci už im to chybilo. Takže možno ešte mieli chvíľku podržať. No práve, akože ja by som Dajša určite podržal. Liam, neviem, ako to vidíš ty. Jo, určitě, jako tak ten borec jim zajistil kolik, jo, minimálně 5, možná 7 let, jako Premier League v kuse, víš co. I když ten tým, jako OK, jako, mám pocit, že i v jeden čas dokonce byli strašně vysoko. Evropskou ligu no, hrali. Oni hráli Evropskou. Právě no, já nevím, jaká to byla sezona, ale oni byli strašně vysoko jeden čas, jo, takže, a jako teď se, jako OK, jako se stoupilo se, ale očekal jsem, jako, že po těch letech, a i když Dajš je jako expert na to, udržet ten klub v Premier League, tak já věřím, že on by je dokázal dostat hned v druhé sezóně zpátky. Jo, takže jako trošku mě mrzí, že ho hned takhle vyhodili, protože sice, OK, není to asi manažer, který ho by chtěl mít v City, jako to asi rozhodně ne, ale myslím si, že jako nebylo úplně fér ho takhle vyhazovat a myslím si, že i kdyby si ho nechali, tak jsou hned další sezónu zpátky v Premier League. Mm-hmm. Úplně v pohodě. Jo, jako OK, možná tam budou zpátky i s jiným manažerem, jo, protože oni ten jako kádr mají kvalitní, tak. Jo, ale nevím, no, nepřišlo mi to úplně fér vůči němu, jako když takhle dlouho držíš někoho v Premier League a on jako dostaneš je jako Burnley v evropské lize, jako dokážeš si to teď představit, ne, to šílenýho, to je jako bláznoství, takže jako my tady hypíme Moyese, že dokázal dostat West Ham do evropské ligy, jo, nebo takhle, ale jako on, jako Sean Dash dokázal dostat Burnley do evropské ligy, to je teprve jako síla. Takže jako divím se, je mi to trošku líto vůči němu, ale tak jako stalo se, no, tak doufám, že za to budou pikat a nevrátí se do Premier League v průběhu dalších 5 let, protože já je tady fakt nechci už, já tady nechci, takže doufám, že se to teď budou kopat v Championship. Mám pocit, že to ono, že on to možná bylo i na jeho žádost, že on už toho možná měl dost, přece jenom tam byl jako fakt dlouhou dobu. A je to možný. Ale tak to pár zápasů před koncem sezóny, víš, to těž nedává velmi smysl. Tak třeba si řekl, že, jako, že ten impuls zabere, no. Ale že je prostě nový coach a budou se víc snažit. Těžko říct, no. Ako možno, ale keby boli nejako úplne, že z boja o záchranu, tak to pochopím, hej, ale fakt oni boli blízko tej záchrany a neviem, za mňa to nedávalo zmysel, no, fakt nedávalo. Keby ho vyhodili po sezóne, tak poviem si OK, zostúpili, tak ho vyhodili, ale takto pár kôl pred koncom skúšať niečo iné, niečo nové, keď tam to vždycky zaberalo, tak neviem. Za mňa to nedávalo zmysel, za mňa to bol obrovský šok, ale tak zostúpili, ja som spokojný. Možno Everton by som bol trošku radšej, ale zas Everton aspoň možno v ďalšej sezóne pod Lampardom bude hrať futbol a nebudú hrať tento starý anglický futbol, ktorého ja som nikdy nebol fanúšikom. A kto vie, možno Matej Vidrabuk je najlepším strelcom Championship, uvidíme, ako to dopadne. Zase. Každopádne, už sme trošku načali my ten Liverpool, že iba 2 trofeje. Liam, čo za teba možno musia urobiť viac, alebo čo robia zle? Že majú iba 2 trofeje, pardon,
a asi tie najmenšie, ktoré sa dajú získať. Samozrejme, oni to oslavili tou prehliadkou autobusom, hej, užili si FL Cup a FA Cup, ale asi aj tak je to málo. Čo pre teba robia zle? To je právě to nejhorší, že kdyby něco dělali špatně, tak můžou něco změnit a být lepší, jenže problém je v tom, že oni jako prakticky nedělají nic špatně, oni jsou fakt dobrý, jim utek ten titul v obod a prohráli prostě v finále o jeden gól, ve kterém byli lepší proti Realu, jo. To prostě, to nej... fakt jako, ono by bylo strašně jednoduchý, kdyby bylo něco špatně, jo, ukázalo by se na to, kde je problém a zlepšilo by se to, jenže problém je, že tady si v situaci, kde jako něco je špatně, ale jako, co chceš zlepšit, ono už jako, jak může být Liverpool lepší? Prostě jako on nemůže být jako ani lepší, jo. Prostě to, jako když prohraješ finále Ligy mistrů o jeden gól, kde seš stejně herně lepší, jo, a prohraješ ligu, jako Premier League jako o jeden bod, tak jako, co chceš zlepšovat, jo, takže ono problém jako u toho Liverpoolu je spíš to, jako že ono ani není moc co zlepšovat, on je fakt skvělej ten Liverpool, jo, akorát bohužel mají strašnou smůlu v tom, že prostě přišel Guardiola, no, který je podle mě nejlepší manažer na světě, co se týče jako, jako ligových soutěží, jo. On prostě dokáže, i když se třeba nedaří nebo je nějaký problém, tak on jako dokáže, stačí se podívat na minulou sezónu, jo, teď City bylo po první půlce sezóny asi na 7., 8. místě, jo. Oni byli úplně v prdeli po první půlce sezóny, ale v druhé půlce sezóny tam zase zajeli tu jízdu, kdy neprohráli asi 20 zápasů nebo kolik, jo, takže a Liverpool zase měl ty problémy s těma zraněníma, že jo, takže ono, s tím Liverpoolem je to strašně těžký, jo, protože oni jsou vždycky strašně blízko těm velkým úspěchům, ale vždycky jim to o nějaký ten kus uteče. A problém je, že tady není moc jako není moc co zlepšovat. Oni jsou fakt skvělí. Jo, a co se týče těch dvou titulů, tak jak jsem říkal, no jako každá trofej se počítá, jo, a i když ten EFL Cup je prostě malej pohár a nehraje se kvůli tomu sezóna a rozhoduje se to v půlce sezóny, tak jako vždycky, když jsi fanoušek United a někam píšeš výčet těch trofejí, který United vyhrál, tak vždycky tam ty EFL Cupy napíšeš, i když prostě jsou to malý poháry, jo, takže je to prostě malý pohár, jo, ale pořád je to pohár a každý pohár se počítá, takže jako, jo, OK, mají dva poháry, je to super, ale zase, když se podíváš na to, že tak blízko tomu byli a zase jim to tak strašně moc uteklo, to je neuvěřitelný, jako to, jako, mě jich opravdu líto, oni jsou v podstatě takový, jakože v úvozovkách rivalové, jako sportovní, jo, ale mě jich jako v podstatě i líto, protože jako to se nestalo jeden rok, to se jim stává konstantně v podstatě, že vždycky v těch klíčových momentech, kromě té Ligy mistrů z roku 2019, kdy to dokázali proti tomu Tottenhamu vyhrát, tak oni vždycky v těch klíčových momentech nějak selžou, no, jako já nevím prostě, já bych jim strašně rád pomohl, ale já vůbec nevím jak, jo, takže jako ten Liverpool, mě jich hrozně líto, protože oni fakt jsou skvělí, hrajou úžasně, dokonce si troufám říct, že ten jejich fotbal je lepší než ten, který hraje City, jo, fakt, a to jako říkám s těžkým srdcem, jako fakt s těžkým srdcem, jo, opravdu hrajou daleko účinnější fotbal než City a zase jim to nevyšlo, nevím jak, nevím proč, nevím co se tam děje, jestli jako opravdu Klopp má takový prokletí, že ty finálové zápasy mu nejdou, já mám pocit, že on má snad jenom 30% úspěšnost na finálové utkání, jo, že s tím Liverpoolem byl snad asi 5x nebo 6x v nějakém finále a vyhrál jenom jednou, mám pocit, jo, nebo vlastně, teď vyhrál 2x, ale taky to bylo na penalty všechno, že jo, takže nevím, no, jako ten Liverpool, je mi strašně líto, ale bohužel tam jako není co změnit, jo, oni hrajou fakt skvěle, akorát jim vždycky chybí ten kousek k tomu, aby to prostě dotáhli, jo. Myslíš, že iný manažer by to dokázal? Ako nechcem kritizovať Kloppa alebo niečo, je to blbosť, hej, ale rozumieš, že fakt ten posledný krok urobil vlastne, v Lige majstrov mu to vyšlo proti Tottenhamu a raz teda v tej lige, ale aj tak, keď sa pozrieme ten káder Liverpoolu, ako je kvalitný, ako hrajú, že nie je to málo? No ako určite to je málo. Jako když se podíváš, tak ten tým, to říkají i fanoušci Liverpoolu, to je jedna z jejich nejlepších generací, kterou kdy v historii měli. Jako na ferku, možná i ta vůbec nejlepší. A oni za 5 let dokázali vyhrát jednou titul. To jako je zklamání s takovýmhle týmem. Ale zase na druhou stranu, jako
jako vyhodíš Klopa, jako nevyhodíš, to nejde, jako to, jako jak by si zdůvodňoval vyhození Klopa, jako jo, měli jsme vyhrát víc, ale vyhodíš, nebo nevyhodíš Klopa prostě, jo, takže jako to, jestli by to dokázal jiný trenér, možná ano, jo, možná by jako, kdyby tam byl fakt nějaký jako trenér, který dokáže ty finální kroky, ale zase jako koho bys tam vzal, jako můžeš tam vzít Guardiolu, jo, jako ten by sice jako nějaký ten titul vyhrál, ale zase by jim to podělal jako v lize mistrů, kdyby hrál Ellisona v záloze, jo, takže to jako... Jako jiný manažer by to možná dokázal, jako vyhazovat Klopa je šílenost, to by nikdo v životě neudělal, jo, takže to jako můžeme o tom uvažovat, ale v životě se to jako nestane, že by jako vyhazovali Klopa kvůli tomu, jo, takže nevím, jako Klop odvádí skvělou práci a i teď jako si myslím, že to jeho působení bude jako velice, velice jako úspěšný, jo, když odejde, ale když se na to potom podíváš, tak ty jo, jako měl, jako ten Liverpool toho měl vyhrát víc, jako rozhodně. Rozhodně toho měl vyhrát. Co si jako budem. Když se podíváš třeba na tu rivalitu mezi United a Arsenálem, tak tam aspoň bylo to období, kdy Arsenál jako vyhrál třeba nevím 2 nebo 3 ty tituly. Jo, nebo Chelsea, kdy tam vyhrála aspoň nějaký 3 tituly. Jo, ale oni prostě jako mají jeden zatím, jo. A prostě jako jeden titul, to je jako i ten Leicester jako dokázal vyhrát ten jeden titul, jo, takže je to slabý, ale jako na druhou stranu jako jak to zlepšit, no, to nikdo neví, protože oni jsou fakt perfektní, ale chybí jim ty finální kroky, no. John, jako ty vidíš Liverpool a možno čo pro teba mají zlepšit, alebo čo jim chýba na to, aby vyhrali ten titul? Vieme, že City ještě podpísalo tak dlho očekávaného útočníka, ano, že možno opět budou ještě lepší v další sezóně. Čo tomu Liverpoolu treba? Mhm. No, takhle. Možná řeknu jako možná hot take, ale podle mě Liverpool je v něčem úspěšnější než City. Nebo Klopp je úspěšnější než Guardiola. A to v jedné věci, že Klopp má vlastně v Liverpoolu 6 let a utratil něco kolem 700 milionů eur. Zatímco Guardiola je tam 5 let a utratil přes 1 miliardu eur. Takže ono vlastně jako Možná chybí Liverpoolu těch ta 500 milionů. Možná na tom něco bude. Ale koho by koupil, víš, koho by vlastně nahlédl, že ten tým je skvělý, že? Nevíš to, tak oni nekoupili, že jo, ty vysokoprofilové hvězdy, oni nekoupí prostě jako Van Dijk prostě byl v Southamptonu. Salah byl prostě v AS Řím po jedné povedení sezóně. Je to takový, že on jako ty hráče tvoří. Zatímco Guardiola si tam už jenom jakoby lepí ty figurky. No ale ano, ale takže zase keď si pozrieš tu súpisku. Takže jako jenom jsem chtěl. No. Keď si pozrieš tu súpisku no, a urobíš si kombinovanou zostavu Liverpool City, tak tam budeš mať veľa hráčov z Liverpoolu. Dáme tohle to všechno pryč. Určitě. Když dáme jako pryč tu finanční stránku, tak sportovně prostě je to jako strašně vyrovnaný a někdo vyhrát musí. Samozřejmě ani každý rok něco zlepší. Třeba letos se hodně mluvilo o tom, že trénují, že mají speciálního jako psychologického kouče na penalty, což se jim teda vyplatilo hned v těch dvou finále. Ale vlastně, když si tak vezmeš, tak jim k těm dvěma velkým trofejím chyběly 2 góly. A ligu si prohráli někdy na podzim, možná když kobrdli prostě na začátku a udělali tam polštář City. Takže ono je to jako složitý, že vlastně určitě tam bude nějaký jako... Možná se to podceňuje, ale to, že prostě Real a španělský týmy neprohrávají v finále a Liverpool a Neapol je prostě prohrávají, něco na tom jako je, že tam máš ty nějaký jako schizmata. Viem, čo robíš na to, že Guardiola má viacej peniazy, že je to rozhodujúci faktor? Lebo Klopp si dokáže tých hráčov kúpiť za lacno a on z nich dokáže urobiť aj tak podobné hviezdy, ako si si dokáže kúpiť, že nie je to irrelevantné? Já si myslím, že ta finanční stránka, samozřejmě faktem je, že City utrácí hodně. Jo, na druhou stranu, hodně se znevažuje to, že Guardiola opravdu musel investovat do City. Jo, že každý pořád vyzdvihuje to, že do jakého týmu přišel Klopp a jak to musel přebudovat, jak to musel nakoupit. Jako ty lidi si asi nepamatují, do kterého týmu přišel Pep. Jako stačí se podívat na obranu. Styroch Bekov Sania, Sania, Klichy, Kolarov, Zabaleta, Mangala, Demichelis, Otamendi. Kompány a Otamendi. No a takhle zmuchlal, vyhodil a koupil 5 nových. No jasně, no, ale tak jako tak to ale to jako... Ale koupili to Klopp jako udělat nemůže. Ale koupili Klopp. No ale postupně, že jo. Vlastně si ty přebudovával obranu několikrát. Za to, co tam je Guardiola.
No ale zase jsme u toho, že jako on, dobře, když dáme tu finanční stránku, tak OK, Klopp dokázal, Klopp je lepší v tom, že dokázal vylepšit ten tým na prakticky stejnou úroveň jako Guardiola za méně peněz, to beru. Ale když se na to podíváme, a já i říkám, že jako za mě Liverpool hraje lepší fotbal než City, nebo působí víc dominantně než City. Jo, já když jsem viděl nás třeba proti tomu Crystal Palace, tak já jsem musel zavírat oči, jinak bych se zabil, jo, protože to bylo něco strašného. Jo, takže já taky beru to, že jako Liverpool předvádí lepší fotbal než City momentálně, jo, v současné chvíli. Ale jako, kdyby jsme dali, jo, jak tady říkal Vilko, když dáme Kloppovi tu miliardu navíc, jak ten tým vylepšíme? Jako nevylepšíme, protože oni mají reálně, kdyby jsme dělali tu kombinovanou sestavu, tak se vsadím, že možná tam bude víc hráčů Liverpoolu než hráčů City, jo. Takže jako oni teoreticky i teď mají lepší tým než City a stejně to nedokážou vyhrát, jo. Takže já si nemyslím, že ty peníze jsou tak rozhodující. A když se podíváme třeba na platy, já jsem se na to nedávno díval, tak mám pocit, že Liverpool má na roční výdej platu asi jenom o 8 milionů míň než City. Takže oni po té finanční stránce zase nejsou, že nehrajeme si tady na to, že oni jsou chudí sousedé, že Liverpool jako nemá peníze a že Liverpool předvádí hodně za málo peněz a že Liverpool má samý odchovance. Ne, oni utrácejí taky, sice ano, ne tolik jako City, ale utrácejí hodně. Mají velký výdaje na platy, mají velký výdaje na hráče. A když se stavili takhle velký tým, takhle solidní tým, tak prostě musí vyhrát víc, to je jako fakt. A za 10 let, až se na to budeme dívat naspátek, na tuhletu na éru Liverpoolu, tak jako na co se budeme dívat jako první? Na to, kolik toho vyhráli, ne na kolik toho utratili. A taky se dneska díváme, kolik toho vyhrál Ferguson a ne kolik toho Ferguson utratil. Jo, prostě to jako peníze OK, ale jako podívej se na Everton. Everton utratil kolik za posledních 5 let? 600? A s bojovou udržení. Já taky neříkám, že City nefunguje dobře. Jenom říkám, že to může být prostě ten rozhodující. Když máš prostě jako je tam o rok ještě kratší dobu než Klopp a utratil vlastně, nebo Liverpool je na 2/3 toho, co utratil jako Pep za tu dobu. Takže jako ten rozdíl je v tom, že oni jako postupně do toho investovali a vždycky jako by vyhodili ten nejslabší článek a hodili tam někoho lepšího. Zatímco Pep má vlastně jako by neomezený počet chyb. Že on vlastně udělat třeba nějaký přešlap na přestupovém trhu a může to vlastně další rok úplně celý komplet vyměnit. Což jakoby jako dvakrát třeba udělal. No jako zase nesouhlasím s tím, že by zase jako to tak, jak jsi to řekl, tak to působí tak, že každý Pepův druhý nákup je flop a on to může vždycky zalepit. To neříkám, že jo, ale jako jenom ten rozdíl. Jenom já to chápu, jako já taky se, jako takhle, já si taky neužívám to utrácení, jako já doteďka mám noční můry, když si vzpomenu na 60 milionů za Mendyho, jo, takže mě se to utrácení taky nelíbí, že jako za hráče, jo, teď se spekuluje o tom, že by měl přijít jako Philips za 60 na lavičku, jo, za Rodryho, což je absolutní šílenost, jo, a pokud se to stane, tak nevím, co udělám, jo, takže mně se to utrácení to taky jako nelíbí. Za Fernandinho, ale ne? Fernandinho a možná i Zinčenko odejdou, takže možná je to jako za ně. A bude to No to je jasný, že jo, ale zase na druhou stranu, jako Filip se počítá jako náhrada na lavičku za Rodryho, jo, a vím si to, že Rodry bude hrát základ a ty budeš mít Filipse za 60 milionů, který ti bude leštit lavičku. Jo, což jako 60 milionů. Pravda, že Guardiola nestřídá, takže 5 střídání. No právě, no, jako to, jako my tady podepisujeme petice za 5 střídání na zápas a střídáme jako 5x za půl roku, jo, takže jako u nás jako když seš na lavice, tak si zase tolikrát jako nezahraješ, no, pokud opravdu jako někdo nemá nějaký úpadek formy a Pep to nějak jako zrovna netočí. Jo, takže, ale jako na jednu stranu s tebou souhlasím v tom, že samozřejmě Pep má ohromnou výhodu v tom, že má ohromný finanční zázemí, to je fakt, a samozřejmě i má ohromný vliv na vedení, má opravdu neomezenou, ale má velkou pozici ve vedení klubu, má velký vliv na Chikiho, na Soriana, na Mubaraka, na Omara, na ostatní, jo, a má opravdu hodně peněz, který může využít. Ale rozhodně bych neznevažoval jeho úspěch jenom kvůli tomu, že má peníze, tak je dobrý, jo, protože je tady ukázka třeba právě tady United, že můžou utratit klidně půl miliardy nebo miliardu a jako nevyhrajou nic prakticky, jo, nebo takže ty peníze. Ale právě je to čistě jenom chápu. Prostě v intenci toho, že porovnáváme prostě ty dva týmy a v čem může být jako ten rozdíl. Já len doplním tu finanční stránku. Podľa stránky salarysportboard.com, ktorá vyhodnocovala platy za rok 2022, tak
Podľa nich má Liverpool plat, dá na platy ročne 171 miliónov a City 158. Ešte menej. Tak je to ešte... Tak je to ešte lepší, než som čekal. Ako je to stránka... Oni to zvedli v posledných rokov. Ne? Samozrejme, ja neviem, kedy bol posledný update urobený, že napríklad možno tu nie je zarátaný nejaký nový kontrakt, ja neviem, Foden, alebo niekto podpisoval kontrakty, že neviem, z akého je to dátumu. Každopádne je to stránka, ktorá sa zaoberá platmi a je tu napísaný Manchester City 22, hej. Možno s nejakým updateom nejakého kontraktu, neviem, kto teraz podpisoval kontrakt, Liam, v poslednej dobe. Já nevím, já mám pocit, že právě nikdo ještě nepodepisoval, jo, ale víš co, i kdyby tam byla nějaká odchylka, kdyby, tak stejně ta částka je podobná. I kdyby nebyl nikdo z nich vyšší, tak ta částka je strašně podobná na to, že se pořád mluví o Liverpoolu, že to je tým prakticky zadarmo, jo, že klub vybudoval něco z ničeho, jo, tak ta částka je prostě podobná, jo, ty platy, jo, takže oni opravdu mají finance a opravdu platí velký hvězdy, jo, takže to není, že nemají peníze, asi ty má peníze, jo, takže jako jenom... Se tohle docela překvapivý na to, když se podíváme, kolik má Mané nebo Salah, že mají jako docela dost malý platy, ale možná tam mají nějaký bonus. Tak na druhé straně zase City těž zase nemá nějaké velké platy, jako keď se pozrieme, Diaz má 8, Mahrez má 8, Volker má 8. Dlhodobo jeden z najlepších pravých bekov, on má ani 8 miliónov. Bernardo Silva, ani 8. Gundogan, ani 8. Tady sú zaujímaví United, že jo? Ty tam sú úplne ako odstrelení nahoře. No, sú schválne, môžeme si dodať akože rovnakú stránku, hej, a dáme si platy United, môžeme sa na to pozrieť. Ale, John, ja by som sa nesmial, my tu hovoríme, že Mahrez má 8, Willian mal 10. Ale on sa toho vzdal nakoniec. No, ale mal, hej, takže to tiež hovorí za všetko. Čiže stránka Salary Sport, som vravel. United 214. Druhá Chelsea, myslím. No, to už pravde neviem, môžeme si to overiť, dáme si napríklad ešte tu Chelsea a 177. Hej, takže 214, no čo vám budem rozprávať. Takže toľko ten rozdiel. Každopádne, keď City posiluje, prichádza Haaland, tak Liverpool zatiaľ neposilňuje. Do toho im ešte odchádza teda Sadio Mane, čo by jedna z ich najväčších hviezd. Neviem, Lie, môžeš ty. Aký vidíš reálny dôvod odchodu Maného? Môže to byť práve to, že tých úspechov nie je až tak veľa? Alebo jednoducho chce nejakú novú výzvu, videl, že prišiel Diaz, že jeho pozícia už nie je taká, tak mení to? Alebo možno práve aj tie trofeje budú už teraz rozhodovať s tými odchodmi? Ja práve vôbec neviem, mne to rozhodnutí strašne překvapilo. Protože já, když jsem počítal s nějakým odchodem, protože už se nějakou dobu spekulovalo, jako Mané, Salah, tak když jsem počítal s nějakým odchodem, tak spíš se Salahem, než s Manem, teda jako upřímně. Takže to rozhodnutí Maného mě docela překvapilo a nevím, co by zatím mohlo být, jestli jako finanční stránka, což si úplně nemyslím, protože jako zase na druhou stranu, jako kdyby podepisoval nový kontrakt, tak asi by mu Liverpool ty peníze dal. Jo, ty úspěchy, na druhou stranu on s tím Liverpoolem vyhrál všechno. Jo, vyhrál tam Ligu mistrů, vyhrál tam titul, vyhrál tam FA Cup, ligový pohár, takže jako prakticky jako vyhrál všechno. Takže jestli si chce protože už mu je 30, že jo, samozřejmě, takže pro křídelníka se jedná o poslední vlastně velký nějaký přestup, protože potom už asi nikam nepůjde. Takže jestli si chce zkusit ještě nějakou jinou ligu a najít nějakou jinou motivaci, fakt mě to překvapilo a nedokážu úplně rozklíčovat, v čem jako byl ten problém, jo. Ještě vlastně jeden můj kamarád mi řekl, že protože on fandí Liverpoolu, tak mi vlastně mohl říct, že by mohlo být nějaký pnutí mezi Salahem a Manem, jo, že oni samozřejmě jsou spoluhráči, asi jsou spolu v pohodě, jako asi po sobě nehážou kopačky nebo něco takového, ale že častokrát tam byly nějaký situace, kdy spolu měli nějaký problém, jo, Salah a Mané, jo, takovej, že asi si to vždycky vyříkali, jo, ale jakože vždycky tam měli nějaký, že tam vždycky měli nějaký chvilkový pnutí mezi sebou, jo, že jeden byl naštvaný na druhýho, jo, že někdo sobčil třeba nebo tak. Takže jako možná i tady to jako mohl být nějaký problém, jo? Že tam třeba, že Mané se cítil jako třeba odstrčený, že celý Liverpool třeba řešil smlouvu pro Salaha a situaci Salaha a na něj asi se nějak jako zapomnělo a asi proto jako chce jít jinám, jo? Že tam bylo nějaký, možná, že se cítil ve stínu třeba toho Salaha nebo něco takového, ale fakt nevím, jo? Fakt hodně mě to překvapilo, to, ten odchod Maného a nejsem si úplně jistý, co by zatím mohlo být, no. Johnny, čo ty a odchod Maného? Ešte to nie je oficiálne, ale údajne dohodnutý už s Bayernom a len sa teraz naťahujú na tej prestupovej čiastke. Hej, Bayern skúšenie ponúkol 20 miliónov. Jo, jo.
No, tam je zajímavý to jeho vyjádření, že jo? Že o něm je známý, že vlastně velkou část svého platu posílá do Senegalu a prostě buduje tam, nevím, školky, nemocnice a tak dále. No a že pro jako lidi ze Senegalu chtějí, aby přestoupil, a tak přestoupí. To je jako jeho oficiální vyjádření teďko pro nějaký deník. Fíha. Takže možná je takový jako... To je hodně, hodně zvláštní teda, jako, no, že jako lidi chtějí, jako já chápu, že některý fotbalisti mají velký vliv nebo hodně velký propojení na svůj, na svůj národ. Třeba Didier Drogba, mám pocit, že tam zastavoval občanskou válku v tom pobřeží Slonoviny, jo, takže chápu, že ty Afričani to takhle mají, že se hodně vrací jako ke kořenům a snaží se pomáhat té svý zemi, takže já to chápu, ale jakože by mi jakože opravdu by jako lidi řekli, aby přestoupil, tak přestoupí, to je jako opravdu tam může být, jo. Je to možný, jako klidně, samozřejmě, ale jako je to divný, jenom říkám. On jako dlouhodobě je na něm, nebo jemu bych i věřil, že jeho primární motivací prostě nejsou peníze. On jako si neříká prostě o nějaký velký platy, nekupuje si drahý auta, nějaký domy a tak. Fakt jako možná snad i 2/3 svýho platu fakt posílá zpátky jako na rozvoj prostě nějaký do toho svého města nebo možná jako celkově Senegalu. Takže jako dokážu si představit, že i tady může to hrát vliv. A samozřejmě i nějaké jako psychické opotřebení, že už v tom Liverpoolu je dlouho, že už by to chtělo prostě změnu prostředí, no. Zřejmě teda schytí Bayern, čo bude dost zajímavé sledovat. Ten Bayern bude ještě lepší, samozřejmě zase Leva odchádza, ale jakože Mané v Bayerně Mníchov, viem si představit, že Mané je ten hráč, který tu Bundesligu totálně rozšrubuje, hej, takže bude to zajímavé sledovat. A pro Liverpool nevím, no, mají Diaza, mají Salaha, mají Jotu, mají Firmina. Očekáváte možno někoho, že tam přijde místo toho Maného, alebo opět to budou hrát iba s tými 4 hráčmi, ako to bolo do príchodu Diaza, Liam? No, jako já jsem tak nějak očekával, že pokud by třeba Leeds spadnul, tak by šli po Rafíňovi, jo, protože ten by tam podle mě sednul úplně perfektně, jo, zase na druhou stranu to je taky levák jako Salah, jo, takže já jsem spíš Rafíňu vnímal jako náhradu za Salaha, jo, takže otázka, a teď po něm asi úplně nepůjdou, když jako Leeds nesestoupil, navíc jako jsem někde viděl, že prej Rafinha spíš jako, když už přestup, tak spíš jako preferuje asi do Barcelony než ten Liverpool, takže to asi jako nevyjde, ale myslím si, že bude důležitý, aby někoho sehnali, jo, protože samozřejmě už v minulých letech jsme viděli, že to jde, bude hrát s 3 hráčema, jo, minule to byl Mané, Salah, Firmino, teď by měli teda Diaze, Jotu a Salaha, takže ono to jde, ale myslím si, že právě to rozšíření je tam důležitý. Jo, teď bylo to krásně vidět, jak mile přišel Diaz, tak ten Liverpool byl ještě lepší, protože tam měl další variantu z lavičky, jo, a když jako hraješ, bráníš tam 70 minut Maného, který je rychlej, a pak tě tam přijde na poslední minuty Diaz, který je taky rychlej a čerstvý, tak jako není to úplně příjemný, jo, takže myslím, že to rozšíření bude důležitý a asi by někdo měl přijít, ale otázka koho vemou, jo, výmena protože oni samozřejmě... To mi tak napadlo teraz, ten tiež nechce podpísat kontrakt. No a ten by docela dával smysl, protože on je i gólový, že jo, ten Gnabry, takže ten by jim tam možná sednul, navíc on je hodně univerzální, mám pocit, že jako dokáže zahrát i ten hrot, jo, i obě křídla, takže teoreticky jako Gnabry by byl určitě dobrá varianta, takže jako konec konců proč ne, jako na druhou stranu jako víme, že mám pocit, že Gnabry nějak chtěl vysoký plat v tom Bayernu a proto nepodepisuje, tak otázka, jestli by mu v Liverpoolu nějak jako ten velký plat dali. Tak on chcel, jo, otázka, on chcel plat, ktorý je rovný Komanovi, hej, lebo Koman dostal, ak sa nemýlim, 16 či 15 miliónov dostal a on chcel práve toto, čo má Koman, čo dáva asi v jeho pozícii zmysel, hej. No, takže, jasne. Jako herne to mi to určite dáva smysl, no samozrejme záleželo by to, jak by to bolo po finanční stránce a pokud by opravdu došlo jako k nejakému jako v úvozovkách swap dealu mezi Manem a Gnabrym, tak si myslím, že to je výhra pro všechny strany. Jo, Mané chce odejít, Gnabry chce odejít, odešli by a ještě k tomu by oba dva týmy získali velice kvalitního hráče, který by jim i sednul jako do nějakého stylu, jakým chtějí hrát, jo, takže za mě by to bylo úplně nejvíc ideální řešení, kdyby to vyšlo, ale otázka samozřejmě, jestli to vyjde, no, ale bylo by to určitě asi nejlepší řešení, si myslím tady to. Johnny Gnabry se řešil v souvislosti s Arsenalem, nějaké spekulace už prebehly. Myslí si, že je šance, že sa vráti do Arsenalu, alebo bude mieriť práve vyššie? No, tady to podľa mňa není úplne na Arsenalu, tam je to, ako je samozrejme tam nejaký to propojení, že je to ako odchované, co si kdesi, ale
Určitě jako přednost má Real, jestli ho bude chtít, po případě ten Liverpool. Ale do Liverpoolu by mi mnohem víc seděl třeba Jared Bowen, úplně ideální. A ještě jedna věc. Ten Bowen by byl vlastně určitě ještě drahší jako Gnabry, to si musím jo, určitě. No. Ale zase na druhou stranu, možná tohle to je nejlepší, co se mohlo Liverpoolu stát, že jo? Takže oni tam měli prostě ten přestárlej trojlístek, už se jim to částečně podařilo obměnit Diazem. Teď vlastně za Maného dostanou peníze, s čímž možná ani nepočítali. Takže ty prostředky můžou prostě využít na dalšího hráče, třeba typu Bowen, který se může prostě šprajcnout ve West Hamu a řekne, že prostě tam chce jít. Tím pádem se jako sníží ta cena. Bude to, nevím, třeba za 50-60. Myslíš? Proč ne? Ty, podle mě, keď moje zverejně vyhlásí, že se za Declan na 120, no, tak no právě, možná je pro ně Declan důležitější. Já nevím, já si myslím, že West Ham to budou prostě úplný, že zmrdí na prestupáku a oni si budou pýtať obrovské. A zvlášť za Bowena po tejto sezóne, páne Bože. Ja osobně by som možný, 80 nedal, ale ja verím tomu, že oni by si toľko pýtali. Ale ještě tam mají, že jo, Liverpool ty své mladíky, prostě jako Curtis Jones, teďko přišel ten Fabio Carvalho, který jsou jako takový univerzální, že dokážou zahrát jak ofenzivní zálohu. Elliot, přesně tak. Takže oni možná někoho přivedou, ale myslím si, že jako je moc neublíží, i kdyby nikoho nepřivedli. Mm. Že prostě jenom Jota bude mít víc herního času, Diaz, a doplní to těma mladíkama. Já jsem právě skeptický, že při tom, jaký Liverpool kvalitné můsto, kolko zápasů odhral tyto sezóně, tak za mě si to tam pýta aj to piaté top meno, jo, jako a to šiesté meno by mohlo být právě ten Carvalho. Víme, že Elliot hrával v zálohe v této sezóně pod Klopom, keď hrával. Takže za mě bude dosť veľká chyba, keď Liverpool pôjde iba so štvoricou a potom sa pozrieš na to City konkurenčné a oni tam budú mať Fodena, Grealisha, Haalanda, Mahreza a neviem, či Sterlinga, či ostane, alebo neostane, alebo nejaké iné meno, ktoré som zabudol povedať. Tých možností byť mať City určite oveľa viacej. Liverpool podľa mňa tým môže trpieť a varianty ako Minamino to nemusíme riešiť. Origi odchádza. Aj Origi odchádza, takže za mňa Liverpool bude práve zaostávať. A oni s niečím prídou, že jo? Taky nikto nečekal, že príde třeba Thiago. Ako s niečím prídu, no len proste nakoniec nieco vytáhnu. Len City neopustí žiadny kľúčový hráč. Navyše kúpili Haalanda, čo je obrovský prestup, a im odchádza Mané. Ešte ten Alvarez. No, ešte je tam Alvarez. Že s ním počítajú už teď. No, presne, ten tiež vyzerá veľmi zaujímavo. A odchádza im Mané, že to už je nejaká strata. A ten Mané bol fakt zabehnutý, čo on aj teraz bol jeden z najlepších strelcov ligy. Hej, to nie, že odchádza iba nejaký Mané. On sa trošku transformoval ako do hroťáka, spíš než do kříma. Jo, ale proste stále dával akože strašne veľa gólov, že to nie je, že odchádza Mané. My to tak berieme, že odchádza Mané, ale, alebo fánuška, že odchádza Mané, že máme Diaz, máme Salaha, ale ten Mané, že to bol rok čo rok ich možno druhý najlepší hráč, čo sa týka ofenzívy, takže to je veľká strata, City už posilňuje, hej, takže neviem, no, sám som vedavý, že ako to vyriešil. Nenapadlo ten Gnabry skrz tú výmenu cez ten Bayern, ale Rafinha tiež zaujímavé meno a ďalej, neviem, tých pravých krídel nikoho nie je veľa. Takže sám som vedavý, koho vytiahnu. Niečo k tomu Liverpoolu ešte doplniť, čo by ešte podľa vás možno mohli urobiť, čo by mali urobiť, alebo sa presunieme k nášmu obľúbenému Tottenhamu. Hlavne Liam, ten miluje Tottenham. Jo, ja som je miloval i bez toho Conteho, teď ešte s tým Contem je to ešte lepší, ty sú úplne mý oblíbenci, takže na ty sa úplne teším. No, tak Tottenham posilňuje, prichádza zdarmo Perišič, možno nie tak zaujímavé meno, možno nie nejaká superstar, ale povedzme si úprimne, v tejto sezóne doslova drtil na pozícii wingbacka. Zrejme to bude jeho pozícia v Tottenhame. Ako vnímate príchod Perišiča a celkovo tú transformáciu pod Contem? Vieme, že výborne sa chytil Kulusevský, ten tam úplne že žádí, Bentancur hráva pravidelne a myslím si, že ešte nejaké ďalšie mená prídu. Dokonca ja som čítal, že Škriniar mal prísť v januári, nakoniec to padlo a teraz sa údajne zaujímajú o Bastoniho. Takže to je ďalšie veľké meno. Lige, môžeš ty. No tak, co se týče toho Tottenhamu, tak jako já ani nevím, co o nich říkat, já je fakt nemám rád, nebo ne, nemám rád, jako mě ten tým, jako nic proti němu, já nemám rád ten styl, jakým hraju, jenom, jo, to je jediné, co mi jako na nich vadí. Ale jako Conte je vynikající práce, protože Conte je jeden z takových ten typ manažera,
kterýmu prostě, když dáš finanční prostředky a převedeš mu jeho hráče, tak on jako bude vyhrávat. A ukázalo se to už v tom lednu. On tam dostal hráče, který chtěl z té Itálie, jo, toho Bentancura, toho Kulusevského, a už to jelo. A mám pocit, že Newcastle a Tottenham byly nejlepší týmy v Premier League v druhé půlce sezóny. Že fakt jako nazbírali, mám pocit, nejvíc bodů. Že kdyby se ta liga hrála fakt od toho ledna, tak oni jsou úplně na vrcholu, Tottenham a Newcastle. Fakt jako Tottenham měl vynikající druhou půlku. A jako jsem na ně hodně zvědavý, jako hodně se jich bojím, protože oni nás dokázali porážet i jako prakticky s jakýmkoliv manažerem a teď s tím Kontem, který je fakt jako expert na podobný velký zápasy, tak to nebude úplně příjemný. A hrozně se mi líbí, jak funguje ta italská linka tam. Jo, protože přesně toho jsem se bál. Já, jak jsem tam viděl toho Paratičiho s tím Kontem, tak si říkám, no teď úplně čekám ten nával těch hráčů z té Itálie a už je to tady, jo. Prostě přichází hráči z Itálie a reálně se prosazujou. Protože já si pamatuju, že když přišel ten Kulusevský, tak ho všichni kritizovali fanoušci Juventusu, jo? Že, protože já jsem ho neznal, já nesleduju Juventus, tak vůbec jsem nevěděl, jako jak ten Kulusevský hraje. On nenaplnil potenciál určitě, on přicházel jako zajímavý hráč, ale nenaplnil potenciál, no. A já jsem právě šel, protože jsem šel zjišťovat, co to je za hráče, tak jsem šel na nějaký stránky Juventusu a oni ho tam všichni kritizovali, že jo, Kulusevský ať jde, úplně k ničemu, prostě úplně špatný, jo, a říkám si, jo, tak to je v pohodě, pokud koupili špatného hráče, tak je to dobrý. Hráli proti nám a Kulusevský dal jeden gol a jednu asistenci, mám pocit, jo, a úplně se tam vykoupal vše celou naší obranu, jo, takže... Myslím si, že jako i kdyby do toho Tottenhamu přišlo fakt úplný hovado, jo, tak ten Conte z něho udělá fakt geniálního hráče. Jo, takže ať si tady říkáme, že Perišič jako není zajímavý hráč, že přišel zadarmo a starý hráč a vyhaslá hvězda a takhle, tak já jsem si jistý, že ten Perišič pod Contem, ten bude fakt jako úžasný. Já v něm vidím takového druhého Mousese. Jo, toto jméno jsem chtěl přesně vytáhnout, že Conte ještě z Mousesa zrobil úplného krála, ty kokso. Přesně, no. Ashley Young. Ashley Young, kde to? Protože když byl Conte v Chelsea, tak vlastně se hledal nějaký ten pravý wingback tam, protože oni tam nikoho neměli, že jo. A on prostě z Mousese, který byl nějaký podprůměrný křídlo, který nehrál nikde, jo, tak on z něj udělal reálně v tom roce nebo v té sezóně nejlepšího pravýho beka jako v lize. Já jsem to nepochopil absolutně, co s ním jako udělal. A pak odešel Conte a Moses byl úplně tragický zase absolutně, jo. Takže já nevím, jak on to ten Conte dělá. Podle mě on má v sobě nějaký speciální kouzlo, že on dokáže i z totálního garbage hráče udělat jako jednoho z nejlepších v lize na své pozici. Takže já to úplně čekám od Perišiče. Jo, Perišič přijde a bude jeden z nejlepších wingbacků v lize úplně na férovku. Jo, takže opravdu ten Conte já ho mám, na jednu stranu ho mám hrozně rád, protože to je strašně zajímavý trenér, jo, jakým stylem dokáže ty hráče fakt donutit a jako pozvednout je na novou úroveň, že, a na druhou stranu ho fakt nenávidím, jo, tak protože jakým stylem on hraje, jo, protože to je fakt nepříjemný, ale jsem na Tottenham strašně zvědavý, protože teď v létě, jak tady bylo změněný, Bastoni by měl přijít, jo, ten Romero je taky z Itálie, taky hraje perfektně, jo, to je, jako já se fakt bojím, každý přestup z Itálie do Tottenhamu bude velký špatný, jo, protože ta linka Paratici Conte a ta Itálie tam funguje a já se budu bát každýho hráče, který z té Itálie bude přicházet jako do toho Tottenhamu, protože to fakt Tottenhamu se extrémně bojím v příští sezóně. Fakt se jich jako extrémně bojím. Myslíš, že právě Tottenham bude ten tým, který se dokáže tam dotáhnout na Liverpool a City? Já mám pořád trošku větší důvěru v Chelsea, protože si myslím, že ten kádr mají lepší, jo. A myslím si, že pokud dokážou vylepšit tu defenzívu, jo, po odchodu Rudigera a Christensena a takhle, tak si pořád od nich jako vnímám je trošku jako lepší, protože i v té první půlce do té sezóny no tam to bude otázka, no. Jako tam otázka, jestli zůstane Lukaku, jestli odejde Lukaku, jestli jako bude hrát, nebude hrát. Pak samozřejmě jako tam měl by odejít Ziyech, že jo, se mluví o tom, že odchází Ziyech, mluví se o odchodu Pulisika, takže těch otázníků tam je hodně. Ale já ty Chelsea prostě nějak věřím, jo. Okay. Já nevím proč, ale tak nějaký jako věřím, že by byli schopni to asi challengenout jako znova, nějakou tu top trojku. Jo, ale samozřejmě ten Tottenham tam podle mě bude taky, jo. A samozřejmě nevěřím zase tolik Tottenhamu, ale já prostě věřím Contemu, jo, to je jako ten Conte efekt, to je něco strašného. Já když si pamatuju, v jaký fázi jako převzal Inter, jo, já jsem nevěřil, proč do toho Interu jde, protože ten Inter ani náhodou nebyl v ideální pozici.
a on s ním prostě vyhrál titul. Mám pocit hned druhou sezónu nebo o dvě sezóny později. Mm-hmm. Jo, to je neuvěřitelný. Prostě Conte mu, když dáš peníze a přivedeš mu ty hráče, který on přesně chce, tak on prostě jede. On jede a vyhrává. Jo? Samozřejmě otázka, jestli to dokáže i v Tottenhamu, protože víme, že Tottenham je prostě takový klasický Spurzy. Jo, že oni jako dokážou, oni jako můžou mít sebe lepší tým. Stačí se podívat na ten tým, který měli v Primu pod Pochettinem. To byl úžasný tým a nedokázali ten titul vyhrát, skončili, mám pocit, druhý, jo. Takže otázka, jestli to dokážou teď pod tím Contem, ale já na tomu Contemu prostě věřím. Já věřím, že on ten Tottenham strašně vyšvihne a bude otázka, no, jestli dokážou nějak jako atakovat ten Liverpool ze City. Jo, pořád mám trošku větší víc věřím Chelsea, ale ten Tottenham, na ten si budeme muset dávat extrémní pozor, jo, protože to Contemu fakt jako extrémně věřím tady v tom. Mm-hmm. Johnny, čo ty a Tottenham? Určitě tvoji velký obľúbenci. Čo hovoríš na prácu? Čo hovoríš na prácu Conteho? A či si myslíš, že jednoducho oni budú tým tretím týmom, ktorý dokáže potrápiť a ponáhaňať trošku ten Liverpool a to City? Mm-hmm. Jako začátku, když tam Conte přišel, tak jsem si jako nevěděl, co od toho jako si slibovat. Ale oni vlastně udělali fakt geniální tah z jednoho prostého důvodu, což mi předtím jako nedocházelo, že většina hráčů jako slepic z tohohle jejich vrhu, tak je vlastně jako ve svém ideálním věku. Že jo? Oni všem táhne nějak na 30 a tohle může být taková jejich jako poslední jízda téhletý generace, že je to Kane, Son, Højbjerg. Vlastně Erik Dier je podle mě jejich jako nejlepší stoper, tím, že tam hraje jako toho středního a tak nějak to tam diriguje. A vlastně Conte je úplně ideální trenér na tyhle ty jako rychlo akce, že vlastně s tou svojí nekonečnou armádou trenérů, co tam vždycky stojí v těch modrých bundách, já nevím, kolik jich tam má, prostě asi 40, tak prostě úplně s hrozně krátkým časovým úseku dokáže dostat ten svůj jako funkční systém, kterým prostě umí být úspěšný už strašně dlouho, tak jako implementovat do těch nových hráčů. Povedlo se to zase a jsem zvědavej, kdy to imploduje, protože Conte sice na jednu stranu má hrozně rychlej ten nástup, ale zase tam má podobně jako Tuchel, má prostě ty dvouletky, že prostě během dvou let to vždycky zákonitě nějakým způsobem imploduje a úplně se to celý rozsype. Se všema se rozhádá, spálí mosty a jde zase vodům dál. Mm-hmm. Takže jsem na to zvědavej. Jediný, co mě na tom snad těší, je, že se Sony možná konečně dostane na plakáty místo Kanea. že to je prostě mnohem sympatičtější hráč než Kane a i když se to anglickým novinářům nebude líbit, tak prostě Sony je podle mě užitečnější hráč než Kane. Inak k tomu Sonymu mám tu právě poznačeného, že nevím, či jste čítali jeho posledné vyjadrení, ale on se tak vyjadroval kriticky, že tiež ho velmi evropské a anglické média nechvália, že v Ázii je za Boha, čo dáva si zmysel, ale že anglické médiá si ho nejako nevšímajú, že nebol ani v tej nominácii na najlepšieho hráča sezóny a pritom bol najlepším strelcom. To sú tá klasická anglická arogance, že, ktorá si vyhľadáva jenom tie anglické hráče, ideálne mladí hráče, hypuje 23 plus 9 pre Sonyho, to je šialené. Takže niečo k tomu Sonymu možno aj vy, akože fakt, akože je v tieni toho Harryho Kanea, možno niektoré roky to bolo zaslúžené. Ale tento jednoznačne si podľa mňa zaslúžil väčšiu pozornosť a určite aj väčší aplauz ako Harry Kane. Však ten do decembra dal snáď jeden gól, ako potom sa rozbehol solidne, ale Sony ich ťahal aj v období, kedy Harry Kane bol akože súci na to, že by bol na striedačke. Asi si bol aj rád, nie? Že ste ho nekúpili, Liam. Ja úplne nesúhlasím s tým, že by Son byl vysloveně jako důležitější než Kane, protože já mám Kanea rád a jako on je fakt strašně komplexní hráč a myslím si, že pro ten Tottenham je jako extrémně důležitý, ale samozřejmě Sony je totální, jako totální král, jo. Já ho teda nemám rád, protože on asi z 10 zápasů proti nám dal 20 gólů, jo, takže opravdu to jako, když jakmile proti nám hraje Sony, tak to jako opravdu už do toho zápasu jdu s takovou uraženou náladou, protože to Já nevím, jak on to dělá, ale on si tu formu vždycky na nás umí tak skvěle načasovat, že to je to strašný. To právě pořád. Do něho takhle nesnáší všechny týmy. Jo, vážně. Já ani nevím, jestli jako opravdu takhle jako jede pravidelně. Ale jako proti nám to je fakt strašný. Jako to, jako já, když si vzpomenu třeba na asi 3 roky zpátky, jak tam vykoupal třeba 3 hráče zároveň, to bylo fakt směšný, no. Ale jako Son je skvělý, ale je pravda, že je strašně jako nedoceněný, no, tady v tom. Otázka je, jestli je to opravdu jenom tím, že je Aziat.
nebo proč to tak je, ale je to jako zvláštní, protože on ty čísla má jako konstantně, každý rok má kvalitní čísla a nechápu jakože, a nemyslím si, že by to bylo tím, že jako, protože přece jenom Salah ten hype má a to taky není Angličan nebo Evropan, je to Afričan, takže jako je mi divný, že třeba Salah ten hype jako má docela solidní, přitom je to taky jako Afričan. Ale na to, jak je dobrý, tak podle mě nemá právě takový hype. Já nevím, bylo to, jako ta anglická arogance byla třeba vidět jako při kauze Kudela, že jo, tak a tak podobně, tak prostě, nebo když bylo to mistrovství Evropy, že jo, tak prostě vždycky nebrali ohled na jakýkoliv okolnosti, které by byly proti Anglii a prostě za každou cenu budou tlačit je jako anglický hráče. Za mě je v tieni Kanea, protože keď sa pozrieme na Liverpool, tam jednoducho nemáš Angličana, ktorého by v ofenzíve nejako hypovali. Tak logicky to má Salah. Hej, ktorý je brutálny, ale ako náhle máš tam Kanea, tak proste si v tieni Kanea. To je pravda, no to mi vlastne nedošlo, že oni vlastne v tom Liverpoolu nemají asi nikoho, vlastne tam asi nejlepší Angličan je Henderson. Trent. No ako Trent, tam... Trent, ale to není no, to ofenzívny trend, hráč. No, takže... Jasne, no. Takže jako tam vlastně nemáš zase takovou hypovat, kromě toho Salaha, no. Ale jako máte pravdu, že jako ten Son by si rozhodně zasloužil daleko větší hype, než jako reálně má. Jo, protože když si to vezmeš, že byl nejlepší střelec a ani nebyl jako v anketě pro nejlepšího hráče, neříkám, že to měl vyhrát, jo, ale jako v té anketě prostě měl bejt, jako, nebo takhle, nepochopil jsem, proč tam je třeba Ronaldo, jako teď, jako, OK, jako, jo, chápu, Ronaldo, jako, držel United nad vodou, já to chápu, ale jako reálně žádný úspěch z United neudělal a ani jako nebyl nejlepší střelec ligy nebo něco takového. On prostě měl 15 gólů, nebo ne 15, měl asi nějakých, nevím, 18, 19. No, měl 18 gólů a to je o 3 góly méně než De Bruyne, jakožto záložník, jo, takže jako nepochopil jsem, proč tam je třeba Ronaldo. Já se nechcem Ronaldo zastávat, ale z těch klasických útočníků byl Ronaldo nejlepší střelec. Ale souhlasím, že byl tam asi proto, že je to prostě Ronaldo. Dobře, no, jako můžeme to brát tak, že z těch útočníků byl nejlepší, ale jako stokrát radši bych tam viděl Sona. Úspěšným týmu, no. No. A, dobře, no, ale tak jako stokrát radši bych tam viděl jako Sona, no, určitě, než Ronaldo, jako určitě, se vší úctou, to nie je, o čom ja len vravím, že bol tam preto, že je to Ronaldo a fakt z tých klasických deviatok, keď to budeme robiť, tak proste mal najviac gólu. Okay, ale to neznamená, že tam mal byť, hej, ja s tým tiež nesúhlasím. Ok, beru to. Ale máte pravdu samozřejmě v tom, že Son by si zasloužil daleko větší hype, no a jako divím se, jako že já se vůbec jako i celkově divím, že je pořád otázka, jestli to není třeba tím, jako že jako je i v tom Tottenhamu, možná, že kdyby byl třeba v United, tak by ten hype byl třeba daleko větší, jo, prostě nevím třeba, jaký hype měl, protože v té době jsem fotbal zase tak jako úplně nesledoval, jak se jmenoval ten váš Koreas, Park Ji-sung, no, jak on moc byl jako hypovaný, kdyby kdy hrál za United, nebol jako vůbec, jo. On se hypuje, zase on tam nebyl nejlepší, jo. On tam nebyl, víš, ofenzivná hvězda, on tam byl právě ten prostě bojovník, čo dáš do středu pola, ty jsou většinou málo doceněný, jako teraz vidíš nějaké také ty nostalgické príspevky, že Park Ji-sung, troje pľúca, odstavil Pirla vo veľkom zápase a teď, ale v ten moment, keď tam bol, tak akože, že by bol nejako hypovaný, že ty vole, máme Park Ji-sunga, to nie. Hype bol hlavne teda v Ázii, hej, čo my si tam vybudovali, však práve Park Ji-sung je strojcom toho, že my si vybudovali takú komunitu Aziatov, hej, to je jednoducho fakt, lebo Park Ji-sunga to bol proste prvý veľký hráč v nejakom takom top týme z Ázie, dá sa povedať, ako nenapadne mi nikto iný predtým, možno niekto bol, ale proste Park Ji-sung vyhrával Ligu majstrov, hej, čo by borec z Južnej Koreji v Manchester United, takže hype bol v Ázii, však preto aj tie turné, aj to všetko, ale to sa so Sonym nedá porovnať, Sony je o 3 levely niekde inde, možno o 4, hej. OK, no, tak to, protože já jsem zase v té době zase tolik ten fotbal nesledoval a nevím o tom a právě vždycky, když vidím nějaký posty na Instagramu nebo tak, tak všude vidím, jak se právě hypuje Park Ji-sung, jak byl úžasný a takhle, jaká to byla ikona. Jo, nostalgicky. Takže to je převážně jenom z nostalgie, není to, že by byl tak hypovaný v té době, ale je to převážně jenom z nostalgie. Jo, prostě teraz se oceňuje právě, že víš, jasně, United, no. Teraz nevidíš tam nějakou bojovnost, prostě on byl taký, že bojovník, vymazal toho Pirla, to je taký velký okamih jeho kariéry, kedy byla osobka na neho a tak, ale v tej dobe, že by si proste nejako úplne hypoval Park Ji-sunga, to nie. Už v podstate, keď odohrá kariéru, tak sa možno na tie priemerné výkony zabudne,
zabudne sa, že možno nehral až tak často alebo niečo, vieš, a už sa spomína iba v dobrom, vieš. To máš ako s Rooneym, tiež teraz všade vidíš iba Rooneyho, všade ako fanúšik United vidím teraz Rooneyho, všade je Rooney, hej, a to proste 5 rokov na ňu všetci nadávali, alebo 4, ale spätne už také tie nostalgické skôr príspevky. Jasne, by som povedal. Hej, ako na Čičarita nájdeš také určite príspevky a na XY ďalších hráčov, už keď to potom nemá nejakú výpovednú hodnotu, tak už sa na nich spomína dobre. A Pardy som bol fakt taký rád, že jeho mali asi všetci radi, ale že by to bola hviezda týmu, tak to nemôžeme povedať. Tam behal Tevez, tam behal Ronaldo, tam behal mladý Rooney, Vidič, Ferdinand, Van der Sar v bráne. Pardy som proste bol rádový hráč. Kvalitný, ale hviezda nebol, no. Kdežto Sony je proste úplný král, však to vidíme aj v tejto sezóne, čo dokázal. Chápu. Ja říkám, ja som si nebyl myslel, jestli to tak bylo i v minulosti, nebo je to nostalgia, tak je to evidentne jenom nostalgia, klasika. Nostalgia, klasika. Už keď sme ale pri United, ostane pri nich veľký výpredaj, veľké prepúšťanie by som povedal, to je asi lepší pojem. Odchádza Lingard, ktorého si United nechali, aby ho pustili zdarma, odchádza Pogba, odchádza Matič, odchádza Cavani, odchádza Mata, to je vlastne 5 potvrdených odchodov, odchádza aj Ralf Rangnick, ktorý mal ostať v pozícii konzultanta, ktorý mal byť vo vedení a teda vlastne po pol roku, vlastne on pol roka iba nakladal hráčom, nakladal vedeniu, hovoril, ako všetko nefunguje a ani nedostal priestor to nejako zmeniť. Z ohrozených hráčov je určite ešte oveľa viacej, hovorí sa o odchode Phila Jonesa, Erika Bajho, Van Bissaku, to už máme 8 hráčov, Dean Henderson 9. hráč, to je akože brutálny výpredaj a prakticky pred sezónou sme si mysleli, že ten tým je fakt veľmi dobrý. Anthony Martial, tiež hráč v ohrození, Rashford v marci, písalo sa, že tiež chce odísť, takže ten výpredaj je veľmi veľký. Liam, ako sa ty pozrieš na toto, čo sa teraz deje v United a tú obrovskú fluktuáciu hráčov? Spomeňme si na výrok Rangnicka, ktorý povedal, že je dosť veľká šanca, alebo že v lete možno príde aj 10 futbalistov, čo je niečo nepredstaviteľné. Jako já, když jsem tady slyšel ten výčet hráčů, tak si říkám, jestli v tom United vůbec někdo zbyde, jako jo, protože to byl pak jako téměř celý kádr. Neostane, keď se pozrieš na zálohu, kde reálně teda záloha je McTominay, Fred, Donny, Bruno a Garner, který byl na hosťovaní. To je 5 hráčů na 3 posty a povedzme si, s jakou kvalitou. No a teď si vem, že za ten kádr, který musí být jako v podstatě celý propuštěný, United dali prostě kolem miliardy. No. To je šílenství, že za tenhle ten kádr, který se tvaroval několik let, několik manažerů tam prostě dělalo velký nákupy, jo, tak prostě se musí prakticky celý prodat zase. A prakticky nic jako nevyhráli za tu dobu, jo. Takže to je jako šílenost, že takhle drahý kádr v podstatě bude muset takhle jako odejít jen tak, protože evidentně nejsou dost dobrý. Jo, takže... Jo, já moc nevěřím tomu, že jak tady pořád čtu na všech fotbalových stránkách, že přichází Ten Hag a nová revoluce a tady ta revoluce už je tady posledních 8 let, jo, takže jako těžko říct, jako jestli to opravdu bude ta revoluce, jo, takže to jako otázka. Hodně mě zklamal odchod Rangnicka, protože myslím si, že my dva jsme si o tom i psali, když přicházel Rangnick právě, že mám velký strach z toho, pokud Rangnick bude nějak působit ve vedení klubu, protože United dlouhodobě nemají koncepci a právě Rangnick je chodící koncepce. No, jo, to je prostě člověk, který dokáže vtisknout vlastně koncepci prakticky kamkoliv. Jo. To, že ho lidi kritizovali jako trenéra, OK, on prostě není trenér. Jo, prostě nikdy nebyl nějaký jakože vysloveně trenér, že by sbíral úspěchy a trénoval velký kluby, ale je to prostě vizionář, který má nějakou vizi, má koncepci, kterou chce jít a evidentně ta koncepce funguje, protože prakticky všude, kde byl, tak zaved koncepci, která začala fungovat, jo, takže hodně jsem se toho bál, toho, že tam bude působit, takže nakonec mám i radost, že odešel, protože vypadá to, že United budou opět bez koncepce, což je pro nás jenom dobrá zpráva. A uvidíme, no, jak to nakonec bude, jo, jako ten Hák jako určitě je dobrý manažer, protože na druhou stranu jako trénovat Ajax jako v Holandsku jako super, ale jako asi moc konkurenci nemáš.
ale zase on to přetvářel i v úspěch v těch evropských pohárech, že jo, kdy tam mám pocit byli v semifinále, že jo, akorát to prohráli s tím Tottenhamem v posledních minutách, mám pocit, takže jako to byla ohromná škoda. Lukas Moura hat-trick, nezabudnutelné. Jo, to asi během dvou minut, ne, nebo jak to tam napálil, šílenec. Mimochodom, spomínal som zoznam záložníkov, McTominay, Fred Gardner, Bruno Doni, z čoho ide úplný strach. A doplním aj zoznam krídelníkov. Sancho, Rashford, Martial, Elanga. To je zoznam krídelníkov. A zoznam útočníkov, tam svietí iba jedno meno, a to je Ronaldo. A nikto iný. Teoreticky môžeme doplniť Greenwooda z Basy, ale to je tak všetko. Honza, čo vravíš ty na tento veľký výpredaj alebo veľké prepúšťanie v Manchester United a tiež na tú situáciu s Rangnickom, že ako to vidíš, a možno aj potom, možno potom tým nákupom prejdeme asi, že ako to vidíte s nimi. Ale jak už jsem říkal, no, Rangnick, jo, vlastně jsem tomu trochu fandil, když jsem pořád doufal, že to nějakým způsobem zase dojebete. Ale byl jsem zvědavý na to, jestli dokáže vlastně se jako dostat přes ten board, co tam je. Což se mu očividně nepovedlo a radši jde trénovat rakouskou repre. Nebo manažerovat. No ale co se týče Ten Haga, tak jsem na něj jako hodně zvědavý, protože z něj jako jde poprvý takový ten jako vibe, že může být úspěšný. Nebo zvlášť jako po zvedávání nějakého skomírajícího týmu. A i to, co jako o něm kolou, jako to, jaký je, jaký má charisma, jak dokáže být jako asertivní vůči vedení, umí se dupnout jako jak u vedení, tak u hráčů. A stejně tak prostě se i zbavoval jako problémových hráčů v tom Ajaxu. Ale a tady vlastně mu to ještě ulehčili tím, že ty problémoví hráči do velký míry asi odejdou. Nebo dost se mluvilo o tom, že ti problémoví byli právě jako Lingard, Henderson, Pogba a další. A ti vlastně všichni jako odejdou, takže on bude mít možná snažší práci v tom, že jednak si tam možná natáhne nějaký ten základ z Ajaxu, plus teda Donnyho van de Benche. A myslím si, že on jako dokáže tomu týmu jako dát něco navíc, co ty ostatní trenéři nedali, ale taky jsem si skoro jistý, že ve chvíli, kdy přijdou první problémy, tak už se bude mluvit o tom, že ho vyhodí a on to neustojí a v tu chvíli začne měnit prostě ten svůj styl jenom, aby byl jako krátkodobě úspěšný a zase to půjde někam jinam, protože už to nebude vlastně jako ta jeho specifická práce nebo autentická práce. Tak Vajak se mal určitě větší priestor a bude mít větší priestor. Ono se hovorí, že dostane nějaký rok alebo něco, ale prostě když tam nebudou úspěchy, tak to bude hněď brutální bulvární nátlak. Ještě když tam nezůstal ten Rangnick, že jo? Jsou tam v podstatě pořád ty samý lidi. I když, co jsem slyšel, tak dělali velký čistky i v tom boardu. Ako menil se scouting, nějaký ty analytici dátoví. No a už tam není Woodward. Přišel tam vlastně jako keby poradca športového raditeľa alebo asistent, alebo něco, že urobili se tam nějaké změny, ale čo aj rozprával Fabrizio Romano, tak prestupy mám akože na starosti Ten Hag a vedenie. No a keď to vedenie bude také isté ako posledné roky, že pár mien tam vymenilo, tak díky moc. Spomínal si, to mi nedá zareagovať, že vie si dupnúť, to je síce pekné, ale proti vegeniu podľa mňa si aj tak na ty nič nevydúpeš. Stačí, keď Mourinho proste chcel stopéra a oni mu toho stopéra nepriviezli, lebo však na čo? Hej? A to si ho pýtal Mourinho, toho manažera, akože toho stopéra. Po sezóne, v ktorej bol druhý, myslím, vyhral Európsku ligu, ten Community a ten FL Cup, ok, nie veľké veci, ale proste pýtal si stopéra, aby urobili ten nejaký krok možno k tomu City. Oni mu ho nedokázali priviezť, lebo proste nepotrebujeme stopéra. Takže ja som skeptický, ja už tieto, ako si povedal ty, že vibe, že ideme urobiť zmenu, ja to vôbec nepociťujem od neho. Ja ani sa, nechcem povedať, že sa na neho neteším, to by som asi preháňal, ale ja už som tých nových ér zažil strašne veľa a táto ďalšia ma asi už nenatchne. Možno až keď uvidím nejaké reálne výsledky, tak si poviem OK, že možno to fakt niekde smeruje. Na druhej strane aj pod Solskjaerom to vyzeralo, že to niekde smeruje jeden rok a nakoniec ako to dopadlo. Zase na druhou stranu u Solskjaera to nikdy nevypadalo, že tam bude nějaký jako herní systém nebo něco, co by se tomu aspoň podobalo, že jo. Vždycky to bylo jako spolíhám se na závislý na tom na nějakém výkonu nějaký individuality. Jo, to je možno pravda, ale já už fakt týmto éram novým a
všetkým tým rečiam, ktoré idú, že aký je ten Hag revolucionár, ako urobiť to, ako urobiť to. Však spomeňme si na Gerarda, ten tiež zakázal kečup a nakoniec skončil 14. Hej. Takže ja tomu akože nemám z toho taký pocit možno, ako, ako máš ty. Mne nepřijde ako nejaký revolucionár, spíš ako schopný človek. Prostě mám z něj podobný pocit jako z Klopa, že by dokázal i s málem peněz prostě vytvořit dobrý tým. Ako bodaj by si mal pravdu. Bodaj by si mal pravdu. Já už nevím, já už jsem jakože prostě fanoušek skeptik a radšej si už počkám na nějaké fakty, lebo aj pre toto sezónu jsem byl z toho týmu fakt nadšený, lebo podle mě na papíře vyzeral vynikajúco, ale vidíš, prídu okolnosti, které člověk nepredpokladá, jako je například Maguire v základě, Rashford úplně dropnutá forma. Sancho sa nechytí, ako sa očakávalo, Bruno z formy, Greenwood v base, ktorý mal byť našim, možno našou druhou, treťou najväčšou ofenzívnou hviezdou. A jednoducho fakt prídu také, také veci, ktoré človek nepredpokladá. Takže ja už som radšej teraz taký, že ani nemám nejaké, nejaké cieľa do ďalšej sezóny, ani nejaké očakávania a dám tomu radšej taký priebeh, že radšej ostanem prekvapený ako brutálne sklamaný po tejto sezóne. Lebo táto sezóna s tým, čo sme tam mali, aké mená, aké platy dávame, hej, aké nákupy sme urobili, tak to bol jeden obrovský, obrovský prúser a jeden obrovský škandál. To je ťažko popísať, no, hej, čo sa tam dialo. A k tomu Rangnickovi, keď sa vám vyjadri, tak ja som z toho hotový. Fakt akože zhodnote učikovanie Rangnicka. No, fakt proste pol roka nakladal všetkým, nakladal vedeniu cez médiá, nakladal hráčom, koncepcií, kritizoval možno nie akože priamo hráčov, konkrétne individuality, ale celkovo ten prístup atď. A po pol roku ho vyhodili. Hej, takže vlastne on tam ani tie svoje myšlienky asi ani nenechal. Ten Hagovi možno niečo povedal, ale tak ako by si o tom robil mienku, keď ani tam nebude pokračovať. Hej, akože on mu to niečo povie a ten Hag to môže rovno vypustiť z hlavy. Takže ja som z toho fakt sklamaný. Rangnick proste chcel Zakáriu, nie, na čo? Vraj bol veľkým fanúšikom Kamaru, aby ho podpísali zdarma, nie, dáme ho do Aston Villa. Chcel útočníka Vlahoviča, Diaza alebo práve Alvareza, ktorého získalo City, že aj to boli mená. Ale zajímavý, že tam řekli zrovna mená, ktorý přestoupil, jestli to nebylo spíš ako takový to, jak Wenger vždycky říkal, no, my sme s ním jednali. Ako on povedal, že aj tieto mená tam padli, že ich mien tam bolo viacej, ale že aj tieto mená videl, že sú, je ich možné získať, hej? Že proste že dalo sa to a že proste vegedne mu to zatrhlo. A že vlastne ešte s tým Greenwoodom, ako to tam nakoniec dopadlo, že fakt chcel niekoho, oni mu ho tam nedali, hej, aj to skritizoval. A kritizoval strašne veľa vecí. A človek sa aj tešil, že možno tam urobí nejaký poriadok alebo niečo a nakoniec z toho nič nebolo. No. Takže ja som hrozne sklamaný, lebo som vravel, že ono to nemôže dopadnúť zle, že Rangnick vlastne, aj keď neúspej, tak ostane v tom vedení a tam bude geniálny a nakoniec proste fakt to bol iba pol roka. Prakticky po ňom nič neostane. Možno iba pár tých nejakých zmien vo vedení, ktoré možno ani Rangnick to nemá úplne, že iba on vplyv, ale že fakt to bolo aj vplyv nejakých iných ľudí. Čiže prakticky po pol roku tu fakt po ňom nič neostane a bol tu iba na to, aby tam niekto na tej lavičke sedel. No. Takže dopadlo to hrozne smutne. No a poďme na to možno... Tak môžem... Kudne, poď. Môžem vlastne rovnou prejít k tomu nekonečnému seriálu o tom... Jestli Ronaldo je teda problém, nebo není. No, pojď. Nebo nějaký hodnocení jeho sezóny. A měl jsem teda, tak nějak jsem jako narazil na jeden takový rozbor, kde se snažili teda nějak jako rozklíčovat tuhleto otázku. No a na začátku tam hned řekli, že vlastně v minulý sezóně dal Manchester United o 16 gólů víc než v téhle sezóně. A bylo to i tak, že oni měli velký problém vlastně s vytvářením šancí, ale byli velmi jako efektivní, plus tam dávali hodně penalt. Takže vlastně už minulý rok měli problém jako vytvářet si šance, tak abych byl jako dost na ten zápas. No a teď vlastně do toho hodili ještě Ronalda, který teda nepresuje, nebrání, což ale nedělal ani při svém prvním angažmá Manchester United. Ale tam se to kompenzovalo tím, že třeba v důležitých zápasech proti silnějším týmům nehrál Giggs, ale hrál Hargreaves, aby prostě tam pokryl ty prostory, které byly nevyplněny kvůli tomu, že Ronaldo prostě není úplně silný v pressingu a ani v bránění. Cože? Byť finál Ligy majstrů 2008. Jo.
tam hrál tiež Ryan Giggs. Tak. Že vlastne, když tam máš takýhle hráče, tak to musíš kompenzovať buď nejakou odlišnou skladbou tých hráčov, anebo hlubším obranným postavením. No ale ty současný United vlastně dělají něco mezi. Oni chtěli hrát vysoko, ale ten pressing nebyl funkční, takže hned každý jako propinkal prostě hned k vápnu. A zároveň to zaměstnávalo ty křídelní hráče, který byli produktivní v loňské sezóně a tím pádem se vůbec nedostávali do zakončení a všechny zakončení vlastně byly na Ronaldovi. Takže on vlastně tím byl úspěšný, protože vlastně veškerý střely, který šly jako od United, tak byly od Ronalda. No ale ve výsledku to dopadlo tak, že měli o 16 gólů míň. Další faktor byl ten, že teda se Ronaldo často zbíhá do stejných prostorů jako Bruno, tím pádem Bruno je jakoby nucený si zbíhat někam jinam a tam není tak jako zvyklý hrát a tím pádem se jako je horší Brunovy výkony. A tím pádem jako takovej sumář z toho byl, že Ronaldo je jako dobrý do týmu, kde jsou jako top hráči a jsou zvyklí dělat servis prostě tomu jednomu zakončovateli, ale vlastně ve chvíli, kdy, a on jakoby tím pádem je schopný přetavit tu jejich snahu v góly, ale ve chvíli, kdy on vlastně má být jako nějaký vůdcem a prostě pozvedávat mladší hráče a má jako být součástí nějakého systému, tak je jako dost nepoužitelný. A ještě jeden takovej zdroj byl nedávný rozhovor s Pavlem Nedvědem, který vlastně úplně podobně o něm mluvil i jako o jeho angažmá v Juventusu. Že prostě oni se nechali, tu když měli za sebou ty dvě semifinále nepovedený jako v Lize mistrů, že jo, tak to chtěli vyhrát a nechali se zlákat tím, že prostě koupí ty velký jména a no to vlastně co do té doby jako fungovalo, tak vlastně, jako co i říkal Buffon, že o tom DNA, tak víceméně jako on zopakoval, jenom tomu dal jako ten podtext tomu, že jako to angažmá byl vydařený, protože samozřejmě marketingově se jim to 100x zaplatilo, ale že vlastně začaly být hrozně brzo jako problémy v kabině, protože bral prostě o strašný peníze víc než všichni ostatní a vlastně ten úspěch se pořád nedostavoval, takže se to tam potom celý jako rozpadlo. Teď asi. Řekl to ještě mnohem víc, to doporučuju, no myslím, že to bylo jako v jednom českém podcastu o fotbale. Já to zás doplním například tým, že keď si porovnám útok United, neviem, či sledovali nejako výraznejšie Manchester v minulej sezóne, ale hral tam buď Edinson Cavani, ktorý síce presoval, aj dal nejaký počet gólov, to nie je pochyb, v tejto sezóne bol pravidelne mimo, no a druhým hráčom, ktorý tam hrával, prakticky rovnaký počet zápasov odohral, bol Anthony Martial. A keď si porovnáme Anthonyho Martiala s Ronaldom, tak akože koľko toho Martial viacej napresuje. Samozrejme porovnávať Čelenca Cavaniho nie, nemusíme, ale hral tam Martial. Tak potom, ako chápeš ma, že akože, čo tam robil Martial najviac oproti tomu Ronaldovi? Akože lieta tam... Možná to tak vypadalo a možná ako vykrejval správny prostor, je ťažko říct. Ja akoby za stolik som nesledoval loni United, ale sledoval som je hodne ako v týhle sezóne. A bylo to tam, to bylo fakt jako, že tam jako hraje ten jeden hráč a ty ostatní úplně jako vypli. Oni jako všechno na něj, ale vlastně i mi to tak přišlo, že vlastně oni se jako bojí nějak hrát jako něco jiného, než jako mu dát míč a jako pinkat si s ním. Ale vlastně ve chvíli, kdy měli vymyslet něco bez něj, tak jako by úplně zmrzli a nic neudělali. Mm-hmm. A já jsem ještě viděl statistiku. Akože zápasy s Ronaldom, bez Ronalda tam jasne, jednoducho bez Ronalda sa nevyhral ani jeden zápas, to za mňa hovorí. Ja to tady mám taky zajímavou statistiku, že v tomhletom ohledu pro vás byl nejúžitečnejší hráč Scott McTominay, ktorý byl sedmej v týhle statistice jako ve všech top 5 ligách. McTominay mal celkom akože solidný rok, zase nechcem do neho veľmi rýpať, ale vravím, že keď to porovnám s tým útokom v minulej sezóne a s týmto, tak mi to nepríde, akože by tam Ronaldo dával niečo menej ako práve ten Martial. Ešte by som povedal, že viacej, lebo dal oveľa viacej gólov a mal oveľa väčší prínos. Skôr to vidím v dropnutí formy práve Bruna a práve, že tam nehral ten Greenwood a aj Rashfordovi to až a tak. A zase je zaujímavý, že dropla forma ako všem okolo. Otázka, či sa to môže Ronaldo. Prišiel Ronaldo a všem dropla forma, ako tak co, ako klasika proste. Jo, on to môže. Liam, čo ty a ten Ronaldo a ten večný problém, či je chybou, alebo nie je chybou? Ja si naopak myslím, ako Ronaldo,
já ho nevnímám jako chybu, já spíš právě vnímám to, nebo takhle, třeba to je jeho chyba. Já spíš právě vnímám jako chybu to, že shodou okolností všem opravdu dropla forma, protože když se na to podíváš, tak minulý rok Luke Shaw byl úžasný, jo, dokonce i Maguire zažíval docela dobrý období, což je to říct, jo, a Bruno samozřejmě byl úžasný, jo, takže jako ten tým hrál dobře, pak přišel Ronaldo a z ničeho nic všem dropla forma, takže teď je otázka, jestli opravdu všem dropla forma, protože přišel Ronaldo, anebo opravdu si všichni vychytali strašně špatný období, no, protože já když si pamatuju třeba, právě nejvíc to je vidět podle mě na tom Luku Shawovi, protože ten ještě na tom euru byl úžasný. Ještě na tom euru byl úžasný, ale jakmile začala nová sezóna, nic, nula, prostě reálně to byl možná nejhorší back nebo jeden z nejhorších backů jako v lize, jo, jako fakt totální průšvih, jo. Rashford to samý, že jo, ten nevím, jestli ho tak sebrala ta penalta na euru, že jako od té doby je tak tam byla penalta nulovej, ale... a ta operace toho ramena. Jo, jo, vlastně on tam hrál ještě pod těma injekcema nějak, no, že měl nějakou tu operaci, jasně, no. Ale prostě všem dropla forma, nevím, jako jestli to bylo opravdu způsobený tím, že přišel Ronaldo, že by byl opravdu takovej kazič formy všem okolo, jako, že by kolem něj vzniknul nějaký oblak, prostě nějaký negativní energie. Který se netýkal Decheu, hej? Všetký ostatní ovplyvnil Decheu, ne? No, protože on byl, Dechea byl na druhé straně hřiště, že jo, tak ten oblak k němu nedošel, že jo. Takže on jediný byl imunní vůči tomu, protože byl v bráně, že Ronaldo byl na druhé straně hřiště. Takže, ale nevím, je to vtipný, no, jako tady to, ale nevím, nejsem si úplně jistý, jestli Ronaldo by byl jako nějaký vysloveně kazič tyho týmu, jako a podle mě předved to nejlepší, co jako mohl. Jo, jako ve svých letech v nejtěžší lize na světě, navíc jako je to pro něj těžký, že jo, protože navázat na to první působení v United, kdy byl jako talent a nejlepší hráč na světě v tu dobu možná. Jo, tak jako to je extrémně těžký, jo, protože lidi od něj očekávali hrozný věci. Jo, takže podle mě Ronaldo udělal to nejlíp, co mohl, a to, že všem ostatním dropla forma, za to tak úplně nemůže. Jo, jako jediná chvíle, kdy jsem si myslel, že United jdou nahoru, tak to byla chvíle, kdy jsem v základní sestavě viděl Phila Jonese. V tu chvíli jsem si řekl, že tady už se něco děje, tady už se vrací stará dobrá éra Sira Alexe Fergusona. Přichází jediný hráč, který tam zažil ligový titul snad, jako, takže konečně jsem čekal tu změnu a nakonec ani to nevyšlo, protože jo. Oni ho pak hned zase posadili, chudáka, no, takže nic. Takže musíme počkat další 2 roky, než ho opět uvidíme na hřišti. No, tak... Já měl tenhle ten pocit jindy, když tam byl Michael Carrick na ty 2-3 zápasy a úplně to prostě zavřel. Jo, úplně. Vlastně v tu chvíli jste měli nejlepší výsledky, že jo? Ale... Tak má 100% úspěšnost, mám pocit, on ani jednu neprohrál, ne? Takže jako jo, nejlepší, jo. Nejlepší trenér. Možná v tom to jako bylo, že on vlastně jako kompenzoval to, že má jako špatně bránící křídla a špatně bránící útočníka. Tak možná jakoby to byl jediný způsob, jak s tímhletým týmem být úspěšný v důležitých zápasech. My jsme ještě, myslím, proti aj Norwichu, který s ním hrali a jsme bránili. A to už je čo povedať. Jo. Takže asi toľko k tomu. Každopádně sám som vedavý, ako to dopadne v lete. Hovorí sa o tých menách, ako je Timber, Anthony, Frankie de Jong za 85 miliónov, šialené niečo. Hovorí sa o útočníkovi. Fakt aj ten menoslov hráčov, ktorí odchádzajú, je hrozne veľký. Takže my máme sa na čo tešiť. Máme sa na čo tešiť. A neviem, či na čo majú tešiť aj fanúšikovia Arsenalu. Môžeme sa teraz rozobrať. Z tých nákupov nejakých som zatiaľ nič nezaregistroval. Útočník je samozrejme problémom a asi priorita číslo 1. Odišiel Lacazette. Nketiah tiež odchádza, ak sa nemýlim. Alebo je tam nejaká zmena nakoniec. Prodlužuje nakoniec. OK, tak to som o to radšej, že bude Nketiah 2. A máme tu ešte aj novinku na pozíciu stopera, vlastne Saliba sa vyjadril, že patrí Arsenalu, že stále tam má dvojročný kontrakt a že vlastne ide späť, že tam ešte neodohral ani jeden zápas. Vo Francúzsku mu to celkom šlo. Tak začneme možno teda tým útočníkom, nejaké možno mená, tie alternatívy a potom aj čo s tým Salibom, ktorý vlastne príde do obrany, ktorá po dlhých rokoch dá sa povedať, že funguje celkom solidne. Johnny Potty. Mhm. A mám to k těm přestupům jenom, nebo se mám ještě vrátit pod... Klidně se můžeš vrátit, lebo ty... Jo, klidně můžeš se k tomu top 4, ty jsi se k tomu cel vyjadřit dnes, tak můžeš. Jo. Já vlastně mám takových jako několik pohledů. Ten první je nějaký předsezónní očekávání, který Arsenal a potažmo Arteta jako splnili. Že byla tam prostě top 6, plus to, že vlastně po většinu sezóny byl viditelně herní progres i individuální progres hráčů. A pak tam byl, že jo, ten příběh, kdy po jako zdánlivě hororovém začátku jako
se ten tým hrozně zvednul, ale ono to bylo dost kreslený tím, že Liam sice říkal, že to bylo několik měsíců, ale ono to bylo jakoby 3 zápasy, ve kterých nastupovali Foladin Balogun, Sead Kolašinac, Pablo Mari a prostě hráči, který už tam dávno ani nejsou, a nebo tak. Prostě a Ramsdale nechytal, byl tam, celou dobu tam byl Leno. Ty 3 zápasy jako podle mě nebylo úplně měřítko. Pak tam byla zase strašně dlouhá série bez prohry. A zase to bylo úplně něco jiného, ale to už jsme řešili jako v jiných podcastech. A teď to důležitý, že vlastně všichni to berou jako strašný fuck up prostě, že jsme to podělali na poslední chvíli, že jsme prostě stejně jako Tottenham a kdesi cosi, i když Tottenham v tomhle případě vlastně byl ten jako jedno okej. Ale ono to bylo jako trošku něco jiného, protože ono už vlastně před tou reprepauzou, kde to Arsenal jak se tak držel, tak postupně odpadávali hráči. A ono se to celkem dařilo jako obcházet. Že vypadl Ramsdale, takhle ho celkem dobře zastoupil. Pak vypadl třeba Martinelli, tak místo něj hrál Smith Rowe. Místo Tomiasa vlastně už od ledna hrál Cedric. A takhle postupně vypadávali ty hráči, až najednou tam prostě byla sestava Leno, Cedric, Holding, Elneny, Tavares, Sambi a Eddie Nketiah, který se teda nakonec chytil. No a ono se to jako dařilo tak nějak jako dávat dohromady, ale bylo to i tím, že jsme měli celkem lehký los, a nebo prostě ty týmy proti nám nebyly úplně ve formě. A když pak přišly ty těžší zápasy právě proti těm mid-table týmům, který v tu chvíli zrovna měli formu, že jo, to byl ten trojlístek Crystal Palace, Brighton a Southampton, tak vlastně tam už se to rozsypalo. Jediný, co tam mohl udělat Arteta jinak, že úplně spanikařil a dal třeba Šaku na levýho beka. Měl tam naopak podřet Tavareše, což už se mu vymstilo několikrát tuhle sezónu, kdy on absolutně neumí pracovat s hráčema, který jsou jako na pomezí lavičky a základní sestavy, potažmo třeba i squad playeři, že on prostě po jednou nepovedený výkonu je schopný je úplně posadit. Týkalo se to Eddieho, Pepeho, Nuno Tavareše nebo Sambiho. Přitom třeba Pepeho mi je fakt líto, protože loňskou sezónu měl relativně dobrou a i letos vlastně, když nastoupil, tak dokonce jako byl produktivní a byl jako na tom hřiště cítit. A další věc, co by se jako dala vyčíst, je to, že samozřejmě nepřišel ten útočník v lednu. Nicméně my jsme o ty útočníky zájem měli, ale ty týmy si říkali úplně nesmyslné částky, kdy prostě za Isaka chtěli 100 milionů a prostě podobné částky. Dokonce za hostování Moraty prostě chtěli úplně prostě 20 milionů a podobné věci. A ještě další pohled v porovnání se Slepicema prostě ještě nejsme ten tým, který by teďko měl být jako na tom topu. My jsme prostě jenom takový jako zatím líhnoucí se vejce, a i když teda určitě větší než to Slepičí, takový jako pštrosí. Prostě máme mnohem větší potenciál a mnohem větší výkonnostní strop než současný Tottenham. Fíha. Zatímco oni už na tom stropu jsou. Okay. A tím pádem prostě jejich hráčů už táhne, jak jsem říkal, na 30 a tím, že ještě nedosáhli jako toho velkého úspěchu, tak oni mají, dá se říct, poslední možnost. Takže v současnosti mají ale kvalitnější tým, který teďko má prostě svůj strop. A rozhodně nesouhlasím s Kontem, který vlastně, když tam přišel, tak říkal, že prostě Tottenham jsou v podstatě úplný nýmandi a že jenom jako díky němu vlastně se jako mohli dostat vejš. Jako samozřejmě má na tom velkou zásluhu, ale rozhodně bych neřekl, že ty hráči jsou jako špatní. No a pak jenom taková ta klasická, takový ten klasický ubrečený pohled, kdy, já nevím, jak moc jste ty zápasy sledovali, ale jako výkony rozhodčích v těch rozhodujících zápasech byly úplně jako šílený. Ať už to prostě ten rozhodčí vyloženě čekal prostě na to, až budeme moci jako vyloučit. Což jako, OK, ty 2 žlutý byly pro Holdinga, byly jako zasloužený, i když tam prostě byly další lokty prostě Sonyho, který měl mít ty žlutý taky. Ale OK, ale to, co přišlo jako před těma ještě žlutýma kartama, ten gól, co to jako bylo, prostě tam máš úplně normální souboj, kterých je ten zápas třeba jako 10-20 a po tomhle souboji prostě jenom upadne penalta. Úplně jenom jako čekal na to, až ji bude moc fouknout. OK, tenhle zápas se prostě jako viditelně nevydařil, tak jsem si říkal, dobrý, nějak se to jako spraví dál.
Arsenal si to posral samozřejmě v Newcastlu, kde už byl ten tým úplně rozebraný, stopeři hráli prostě pod práškama a nemyslím si, že by to nezvládli v hlavách, spíš jako bylo na nich strašně vidět jako vyčerpání a že ten tým prostě byl dost lazaret. A pak prostě zápas Tottenhamu proti Burnley, kde vlastně jedna úplně fakt vymyšlená penalta na Kanea rozhodla o tom, že vlastně Burnley spadlo a Tottenham hraje Ligu mistrů. Takže to je jakoby ta úplně poslední rovina, která může být, nemusí být objektivní. To už je samozřejmě na každém. Mm-hmm. Takže tak, no. Liam, tvoj možno objektívnejší alebo pohľad nefanúšika Arsenalu na ten záver. Ja si tie penalty nevybavujem vôbec, akože to vôbec neviem ohodnotiť tie penalty alebo niečo, to ja fakt si nepamätám už, ale možno Liam ty áno, tak skús. Já jsem rád, že tady bylo zmíněno, že Arteta hrával Šaku na levém bekovi, protože to je přímo typická škola Pepa Guardioli, takže jsem rád, že už se dokážete vcítit do našich problémů, který zažíváme my každoročně, protože podobné experimenty děláme s železnou pravidelností. A co se týče toho závěru, tak jako chápu zklamání, protože říkám, já jsem to přál taky Arsenálu o trošku víc, protože za prvý ten tým je... Taky. A ne, že nemám rád Tottenham, ale prostě Arsenal, nebo ne, ten kádr je mi sympatičtější. Jo, prostě tam mají mladý kluk, je tam Martinelli, jo, ten Smith-Rowe, Saka, jo. Takže jako ten tým hraje dobře, dívá se na to dobře a jsou mi prostě sympatičtější, jo. Takže jsem to přál trošku víc Arsenalu a nevybavuju si přesně ty penalty. Vím, že to vyloučení v zápase s Tottenhamem bylo nějaký divný, já se to fakt úplně nepamatuju, ale vím, že Holding se tam nějak špatně otočil, nebo nějak špatně jenom nějak tím loktem. Tam bylo jako viditelně vidět, že má Holding jako pokyny být nablízko u Sonnyho a prostě ho trošku jako okopávat. Ale myslím si, že to dělal celkem šikovně a nebylo to rozhodně jako na žlutý karty. No a on vlastně při první příležitosti ho poslal ven jako za dvě žlutý. No jasný, no. Což jako na druhou stranu musíme si přiznat, že rozhodčí, ač jako já nerad jako nadávám rozhodčím, jo, protože je to těžká práce samozřejmě. Musíme uznat, že v letošní sezóně to Arsenal neměl s rozhodčíma úplně lehký. Já si pamatuju i zápas s náma. Zápas s náma. Tam na ně rozhodčí taky nebyli úplně příjemný, takže mám pocit, že i oni dostali snad nejvíc červených karet, jo, a půlka z toho byl Šaka, jo, takže opravdu rozhodčí to taky, jako Arsenal to taky neměl úplně lehký s rozhodčíma. A samozřejmě nevěřím tomu, že jako necítíš zklamání z toho závěru, protože to zklamání tam podle mě být musí, protože fakt byl kousek k té lize mistrů, kde jste dlouho nebyli. Ale zase na druhou stranu... Ale dlouhá praxe. Tady prostě nemůžeš nic čekat, pak nejsi zklamaný. Jasný. Ale to jsou výhovorky. Já si pamätám, jako Johnny vravil, že oni dají tu top 4, že jsou největší favoriti. Věřil se tomu nejvíc, no. Tottenham rozhodně nevypadal, že bude takhle. Vlastně jsem se víc bál United, že se nějakým způsobem jako zvednou. No a shodou okolností já jsem vám právě věřil taky, protože když jsme dělali nějaký taky mám pocit podcast tady právě s klukama, tak se tam taky byla nějaká otázka, koho vidíme v top 4. Já jsem taky právě jmenoval Arsenal, jo, takže já jsem vám taky věřil a trošku mě mrzí, že jste to takhle na závěr fakt jako pokazili, protože říkám, radši bych tam viděl 100x vás než Tottenham, jo, takže... Jenom ale jako to důležité, co jsem tím chtěl říct, prostě, že to nevidím jako náhlý selhání, spíš jasný, jako, že no. To prostě postupně zpomalující vlak, že to prostě už dál. Jako jasný, nechto jasný, tam dotlačit. No. Jako vzhledem k tomu začátku je to rozhodně úspěch, jako tady ten, jako jak jste jeli, jo, ale říkám, když už takhle blízko tam jste u toho, tak víš co, kdybyste tu Ligu mistrů neudělali o 8 bodů, tak to nikdo neřeší, víš co, ale takhle ty poslední zápasy, kdy se rozhodovalo to... O jeden zápas, no. No právě, no, víš co, tam se sledovalo to, jestli my vyhrajeme titul nebo Liverpool a pak jste se sledovali vy, víš co, kdo z vás bude jako v Lize mistrů, takže to byly takový rejsy, že jo, a Tottenham, Arsenal o tu Ligu mistrů a City Liverpool o ten titul, jo, takže to se jako... Škoda, že vám to nevyšlo, no. Přál jsem vám to a tak jako... Myslím, že ten, jak jsi říkal, máte velký potenciál, je tam skvělý mladý kádr, s kterým se skvěle pracuje, hrajete skvělý fotbal, krásně se na to dívá. Jo, shodou okolností můžu říct i můj pohled, když jste hráli proti nám, nebo když my jsme hráli u vás, tak jste nás absolutně přejeli, absolutně. Neměli jsme vyhrát prostě, to měla být buď remíza, nebo jste měli vyhrát, vy jste byli jasně lepší. Děký vzala si všechny do baru. No, já se taky myslím. Na nový rok.
Takže rozhodně potenciál máte obrovský a věřím vám, věřím, že to půjde nahoru jako v těch následujících sezónách, pokud ještě se doplní ten kádr o dobrý jména. Doufám, že nepřijde Jesus, jako doufám, že to nějak nevyjde, ale věřím, že půjdete rozhodně nahoru jako tady v tom. Tak Jesus jste do Ligy majstrů, no, tak ten Arsenal velmi nie je zajímavý. Však no, ani nevím, jestli vyloženě říkal, jo, samozřejmě jsem zklamaný, že není jako Liga mistrů, ale zároveň to jako není to prostě tak hrozný, mi přijde. Jako ten tým podle mě ještě není ve fázi, kde by tam měl být. Že by to bylo jako nadplán. Mm-hmm. Takže uvidíme. No. Rozumím. Každopádně, jak můžeme přejít teda k těm přestupům, tak nejí teda jako nějaký ten top target je Gabriel Jesus a Tielemans. Ale už dopředu říkám, jako, že si o toho nic neslibuju. Ale oni vlastně dá se říct, že to bylo jako veřejně vyhlášený. Píše o tom hodně Ornstein a i vlastně Romano, že tihle dva jakoby jsou relativně blízko, ale jako dokud prostě tam nebudou sedět a podpisovat, tak tomu prostě nebudu věřit. Dokud mě bude here we go, takzvané. Přesně tak. Když to bude od here we go-ovaný. Takže Jesus, Tielemans a teďko se docela v poslední době mluví hodně o Zinčenkovi, což by byla jako zajímavá alternativa, jak na levýho beka, tak i na střed. A potom pravej lomka, možná i levej back Aaron Hickey z Boloni, obou nohy hráčík. A už jistý posily jsou teda Matt Turner, jako brankář americký repre z Colorado a Austin Trusty taky z Ameriky, levonohý stoper. A samozřejmě je velký posilnění, jak by řekl Wenger, like a new signing, je prostě Saliba. Mm-hmm. A jaká myslíš, že bude jeho pozice v týme? Protože White s Gabrielom celkom jim to išlo. Jo, určitě. Ale tím, že těch zápasů bude víc, tam bude prostě ta Evropská liga, poháry, pět možností střídání, a tak prostě máme čtyři stopery, s tím, že ale Arteta některých věcech mě fakt štve, protože třeba hrozně jako lpí na tom, aby tam byl levonohy a pravonej stoper. Přitom to má taky od Guardiola. Má od Guardiola, tiež, tak to na. Přesně. To má taky Guardiola, taky nikdy nehraje dva levonohý stopery, nebo tak, on je taky háklivý, proto hrál Fernandinho a nehrál Ake, že jo, aby nebyli dva levonohý stopeři, no, na konci. takže se trošku jako bojím, aby tam nebyl pořád Gabriel, i když jako je to náš nejlepší stoper. Ale myslím si, že to bude spíš tak, že se bude točit White se Salibou napravo. Mm-hmm. A jenom když jako ve výjimečných situacích nebude moc Gabriel, tak to tam nějak jako protočí. No. Mm-hmm. Uvidíme. OK. Pojďme na takovou poslednou tému, lebo už aj čas nás trošku tlačí, a to je vlastně Lukaku. A potom si dáme ještě nejlepší zostavu Premier League podle každého z nás. Je velká škoda, že to Ľubo na poslednou chvíli zrušil, lebo strašně se těšil na jeho názor na Lukakua. Ktorý sa snaží vlastne dohodnúť s Chelsea, s Interom na tom, aby vlastne mohol Chelsea opustiť. Už tam zasahujú aj tí právnici, že riešia možnosť, ako toho dostať naspäť do toho Interu. Samozrejme, Inter nemá peniaze. Ak sa o Chelsea bude chcieť zbaviť, to bude iba nejaká charita, dvojročné hosťovanie aktuálne v hre, 18 000 plátok asi, hej, a podobne. Ako vy vnímate tento nákup? 120 miliónov, brutálna forma. Fanúšikovia Chelsea si od toho strašne veľa sľubovali. Ja som dostával hrozné náklady, že Lukaku výborný hráč, výborne, že sa zlepšil aj všetko, všetci boli z neho akože strašne, akože úplne hotoví. Ja klasika Lukaku hater, ja mu nemôžem prísť nikdy na chuť. Tak ako na vás ten Lukaku, Liam, akože pôsobil po tomto roku, že aj s tým odchodom to známe interview a teď, že zbavil by si sa ho, alebo za akú cenu? Já jsem strašně smutnej, že tady není Luba, protože my jsme před sezónou, když přicházel Lukaku, tak já jsem říkal, že mu úplně nevěřím, jo? Že úplně jako si nejsem jistý, jestli prostě v té Chelsea by to zvládnul, jo? Protože sice ano, v té Itálii šel nahoru, ale pořád ten Lukaku jako bude mít jako první dotek jako dřevorubec, jo? A že jo, to prostě presne. Nebude ono. A on mě přesvědčoval, slohovkama o tom, jak prostě Lukaku se zlepšil, jak už to umí, jaký to... Takže to je strašná škoda, že tu není, protože já bych si na ten názor strašně rád poslech teď. Jako. Normálně bych tady přečet celou tu slohovku, co mi napsal. Jo. Takže jako Lukaku, mě trošku mrzí, že se tady celý rok slyším, jak se kydá na Grealishe, že,
že byl absolutní flop a neříkám, že Grealish jako předved svoji cenovku nebo tak, to vůbec, jako ještě má co dělat, aby to dokázal. Ale Lukaku je určitě větší flop. Volukakovi jsem prakticky jako vůbec neslyšel, pořád všude se kydá na Grealishe, ale jako Volukakovi jsem jako nevnímal, že by jako tady byla nějaká jako větší kritika na něj, přitom si myslím, že on si to jako zaslouží daleko víc, protože od něj se ty góly fakt očekávaly a ta cena nebyla zase tak jako, to nebyl rozdíl, jako oni, mám pocit, že rozdíl ceny mezi Grealishem a Lukakem byly tak 3 miliony, pár nebo něco takového. No, takže to jako... A od Lukaka to čekáš, víš, co ten přicházel z Interu, velká pompa, jo, tam jsem ho viděl, když přicházel, jak líbal to logo a že prostě byly fotky, jak přicházel poprvé, jak přichází teď, že jde nahradit Drogbu a takové. Že má je dokončenou práci v Chelsea. Přesně tak, ohromnej hype, víš co, ohromnej, očekává se hromada gólů a v půlce sezóny ti řekne, že se mu stejská po Interu, jo, tak jako... Nevím, jo, prostě Lukaku opět ukázal, že v té hlavě to nemá úplně v pořádku, protože, a on to řekl zrovna v době, kdy Chelsea zažívala ty nejhorší problémy, on to řekl v té zimě, kdy oni měli ty covidy a museli hrát s tím slepeným týmem a zranění tam byly a on prostě řekne, že no, jako mě se stejská po Interu, no, jako tak ty kokos, fakt jako vidět, že on to nemá úplně v hlavě v pořádku a i herně, já prostě nesouhlasím s tím, že Lukaku má na ten nejvyšší level. Jo, on je skvělý do týmu, kde jako se hraje na ty protiútoky, jo, on dokáže ty góly střílet, já to chápu, ale ve chvíli, kdy s ním, když chceš hrát fotbal, tak Lukaku není útočník pro tebe, prostě není, jo, to, jo, a nebo nejvíc mě úplně vytáčí, když někdo argumentuje tím, že Lukaku, a je, on je velký, on je silný ve vzduchu, nevyhrál ani souboj. Já jsem neviděl třeba 3 roky, že by on vyhrál jako souboj o míč ve vzduchu. No to jak je velký. On je sice velký, ale prostě nevyhraje ten souboj o míč. V United jako, to bylo to isté. To člověk si myslí, no, že je velký, ťažký, silný, no, ale jeho každý stoper je podle mě by ho ještě Lindelof prehlavičkoval, to už je čo povedať. No, to tím si jako zase nejsem jistý. Jako myslím si, že i ten Lukaku by toho Lindelofa jako možná zvládnul. No, nevím, no. Ale zase víš co, zvládnout Lindelofa zase není takový měřítko, jo, jako to. Jo, jako to jsem povedal jakože s nadsáckou, já samozřejmě. No, jasný, chápu, ale jako ten Lukaku fakt jako, já chápu, že má, jako on vždycky bude mít hype, jo, protože velký, víš co, silnej, chápu, dokonce i docela rychle, jako když to dostane dobře do protiútoku, do běhu, tak i rychlej, jo, ale jakmile má začít hrát fotbal, jo, to znamená nějaká kombinace, nějaký sklepnutí balónu, podržení balónu, nebo něco takového, vůbec u něj to nefunguje. Jo, takže Lukaku za mě velký zklamání, nebo za mě to ani není zklamání, já jsem fakt nic neočekával, jo, takže za mě to ani není zklamání, protože já jsem přesně nečekal jsem, že to bude až takový průšvih, ale fakt jsem neočekával, že by rozbil tu ligu nebo něco takového, jo, lidi argumentují tím, že v Evertonu mu to fungovalo v Anglii, ale zase jako Everton a Chelsea, to je trošku jako jiný level, jo. To, že to fungovalo jako i Fellaini mu to fungovalo v Evertonu, jo, takže jako to, že to fungovalo v Evertonu je super, ale jako potom byl Lukaku v United a nefungovalo mu to, byl v Chelsea a nefungovalo mu to. Prostě já si myslím, že on na tu Anglii nemá, pokud chce být v týmu, který chce hrát fotbal, tak to fungovat nebude, jo, takže pro mě, myslím, že i pro Chelsea by asi ten odchod Lukaka byl asi nejideálnější, jako jelikož nejsem si úplně jistý, jestli jeho udržení by nějak pomohlo samotný Chelsea, a myslím si, že i jemu ta Itálie zkrátka sedí víc, jo, takže za mě, pokud by, i když nevím, jak to chtějí udělat, protože jako pochybuju, že si pustí, že pustí svůj asi možná nejdražší posilu v historii za nějaký drobný, nebo to jako to pochybuju, jo, nevím, jak to chce udělat Inter s financema, protože už jenom, protože Conte odešel z toho Interu právě protože neměli finance, že jo, prodávali mu hráče. Tak jako nevím, jak to chtějí udělat, ale jako podle mě musí asi odejít, no, protože i ty vyhlášení, který tam házel, to jako nemůžeš říct prostě tady to nejde, jo, to nevím, jako za mě Lukaku fakt jako asi jako fakt největší flop jako letošní sezóny, jo. Jo, vím, že pro hodně lidí to bude třeba Grealish a takhle, ale za mě jako Lukaku byl daleko horší, protože od něj se očekávalo i daleko víc než od Grealishe, si myslím, jo, takže totální jako průšvih jako na přestupovém trhu. A jako myslím, že pro všechny bude lepší, když Lukaku jako se, když se tam podaří vyjednat nějaký odchod, no, ale nevím, jak to chce udělat Inter, nevím, jak to chce udělat Chelsea, ale bylo by to asi jako nejlepší tady v tom, protože ani v té hlavě to nemá úplně v pořádku, evidentně, že tam nebude problém jenom na hřišti, ale i tím jaký on je člověk a takovýhle hráče, co možná nejdál od týmu, jak by bylo asi nejlepší. No. Já s tím úplně souhlasím, že ten hráč té Chelsea asi už nedá nikdy nič. Johnny, čo ty a Lukaku? Mm-hmm.
No vlastně z toho, co řekl Liam, tak myslím, že je nejdůležitější ta labilita, nebo prostě ten jeho psychický nějaký stav. Protože podle mě ona to jako herně má, když jsem ho viděl v tom Interu, třeba vlastně hlavně v Lize mistrů, že jo, proti Slávii to bylo vidět, nebo i v těch zápasech ve skupině, že jo, tam měli ještě Inter a Barcelonu, tak Dortmund a Barcelonu. A tam prostě s tím Lautárem jako to bylo takový jako kvazi Kane se Sonem. Oni jako, on jako herně prostě, on to dává, ale důležitá věc, řekl Liam, jemu to fungovalo v Evertonu, jemu to fungovalo v Interu. Prostě v týmech, kde on byl jako ta jednička. S ním se prostě musí jako zacházet úplně hrozně jako jemně, nebo jako Conte samozřejmě s ním zacházel jako jemně, ale i v dobrým, i ve špatným, že prostě on se na ně vyloženě jako zasoustředil. On se věnoval hodně jemu. On prostě chtěl, aby on měl tu péči. On vlastně mu říkal po každém tréninku, co má prostě udělat, jestli jako je všechno v pohodě a tak. On se o ně prostě jako staral a on potřebuje tenhle ten přístup. Nebo aspoň mi to tak přijde. Že vlastně on ve chvíli, kdy není jako ta jediná hvězda, tak prostě jde s hlavou úplně dolů a už prostě není schopný ani dát nahrávku. Přijde mi to tak, že to je jako z toho úplně to jako nejklíčovější, že on jako herně to v sobě prostě má, že on už to několikrát ukázal. Dokáže dávat góly, dokáže být i jako platný v mezihře. Dokonce jako dokázal udržet i ty míče. Takže myslím si, že je to třeba prostě z 90% v té hlavě. Predať alebo nepredať? Asi tak, no. Myslím si, že to není jako možný tak, aby se jim to aspoň z části vrátilo. Teďko se mluví o tom, že jako Chelsea si říká 20 milionů za hostování, ale podle mě ani to jako nedostanou. To ve, no, možno sa do toho zamieša Bayern. Chlapci z Bayernu, tým tých pozdravujem. Oni si ho reálne akože že prajú. Aspoň dvaja zo štyroch. Ja sa im z toho smejem, ale tak ja by som im to dal okúsiť, aby to videli na vlastné oči, lebo ale oni mi nechcú veriť. Ale představ si, že Roberta Lewandowského vymění za Lukaka, pane bože. Lebo oni si myslí, že v 16, keby prostě mal ten support a dával tie góly, hej. Jo, no. Len povedme si úplně Lewandowský do kombinácie a podobně oveľa niekde. Ale udělali by tam z něj tu jako neodmyslitelnou hvězdu jako z Lewandowského? Podle mě jako to by mu vyhovovalo a on by to podle mě jako dokázal splatit. Ale jenom ve chvíli, kdyby prostě nebyl ve stínu někoho jiného. Takže keď tam bude okolo neho lietať Mané, tak asi ve stínu bude. Práve, no. Myslím si. A plus, proste Bayern drží loptu. To nie je, že by hral na breaky alebo niečo. A keď si predstavím práve Lewandowski, ako tam kombinuje, lebo vie kombinovať. A potom si tam predstavím toho Lukaku, ako im tam bude každý útok akože nejako brzdiť. A tak to fakt si neviem predstaviť. No. Ale predstav si třeba toho Millera, který je zvyklý, jak hraje toho druhého útočníka v podstatě takový, jako pod Lewandowským. Jak je zvyklý na tu kombinaci s Lewandowským, jak jim to jde, jak jsou spolu spokojený Miller a Lewandowský. A teď mu tam přijde Lukaku. No, tak jako s Lautárem mu to šlo, no a zase jako otázka, jako chceš to riskovat znova, jako nevím. No. Ako zase podle mě ani ten Lukaku v tom Taliansku zase té medzihre nebyl až taky dobrý. Jemu seděl štýl a prostě dával góly, tak to lidé nevnímá. Právě no. Já to vždycky vravím, že mě to překvapilo, že v některých těch zápasech, právě myslím, že to bylo proti Barce, že oni tam jako kombinovali neskutečně, tam prostě Lukaku běžel, aby bojoval míč, vyměnil si to s Lautárem a prostě zavěsil. To jsem jako úplně čuměl, co jako on jako dovede. Mm-hmm. Jako měl tam prostě takový tam úplně beast mod, takže nevím. Tak možno, nevím, jako tak možno, vystat, tak možno, keď mal formu, tak mu to išlo trošku lepší, že psychická pohoda alebo něco, že mu to šlo trošku lepší, ale vravím, já jsem viděl Lukaku a naživo vo velkom zápase a fanúšikovia reálně na něho bučali, lebo každý den protiútok zazdil. To bolo niečo neuveriteľné, ako po ňom nadávali. A to boli fanúšikovia Interu, hej. Takže, neviem, ja ani v tom Bayerne, akože, je to nemecká liga, možno by tam tie góly dával, ale že by som bol z neho odvarený, to nie. Podľa mňa, proste, raz nevieš kombinovať. A nenaučí sa to 28-čke. Ale tak, kto vie, možno nejako sa im ho podarí zbaviť a asi by to bolo aj pre Chelsea najlepšie. No, poďme na tú najlepšiu jedenásku, to som zvedavý. Podľa mňa sa vo veľa menách zhodneme, ale určite tam budú aj nejaké iné mená. Tak poď, Johnny, ty. Najlepšia jedenáska, okay. Premier League. Za túto tak sezónu. Podľa čísel i podľa toho, jak byl dôležitý v druhý půlce sezóny, tak do branky jsem dal důvěru Alissonovi. Okay. Na pravo Trent. Stoperská dvojice Matip Laporte.
dal jsem na levo Cancela, i když samozřejmě on hrál všude možně, takže, ale potřeboval jsem ho tam nějak nacpat. Jo, tak to je jasné. Tak. Jo. Pak jsem dal double pivot Rodri Rice. Jako jo, určitě tam nacpete třeba Bernarda a tak, ale pak, když jsem se na to koukal, tak on prostě, nevím, přišlo mi, že ho KDB jako zastoupil a tím pádem jako v téhletý rubrice bych řekl, že Kevin je prostě lepší. Takže nad nima Kevin a útočný trojlístek Salah, Jota, Son. Vysvětlím Jotu. Jestli jste viděli jako hodně zápasů Liverpoolu, tak právě Jota, zvlášť ve chvíli, kdy tam nebyl Salah, tak on byl vlastně ten, který dával strašně důležitý góly a vlastně od něj bylo jako permanentní nebezpečí pokaždý, když přišel na hřiště. On je prostě úplně takovej, prostě toho se vždycky jako bojíš, když tam je. On prostě ten gól dá ve chvíli, kdy je ho potřeba dát. Takový jako Origi s větším herním časem. Takže asi tak. Můžem teraz povedať já svoju. Některé mena se zhodli, některé samozřejmě. Samozrejme nie. Ja mám v bráne klasiku moju Davida. Brutálny progres, brutálne držal United. Nebyť jeho, tak jednoducho je to úplne v prdeli. Takže ja mám v bráne Davida. Pravo Trent, to je asi klasika. Spomenúť môžeme samozrejme Risa Jamesa a Walkera, hej, nejaké alternatívy, ktoré sa jednoducho ponúkajú. Ale za mňa Trent tým štýlom, tými asistenciami a tým, ako je kľúčový. Samozrejme ten systém Liverpoolu mu umožňuje byť kľúčovým. Jednoducho, za mňa to musí byť trend. Stoperská dvojica, ja mám Matip van Dijk, ktorá bola podľa mňa dominantná, celkovo im to spolu sedelo, v lige boli neuveriteľní, Matip podľa mňa bol ešte lepší ako van Dijk, takže ja mám Matip van Dijk. Naľavo Cancelo, to je asi jednoznačné, aj keď Robertson tiež veľmi, veľmi silná alternatíva, ale jednoducho Cancelo, tým, ak je vynimočný, to, akú zvláštnu pozíciu hrá, ako pomáha tomu Rodrimu, tak za mňa Cancelo. Defenzívny záložník Rodri, potom môj Bernardo KDB v zálohe, klasika 4-3-3. Na pravo Salah, pardon, na ľavo Sony a ja mám v útoku Ronalda, 18 gólový, najlepší útočník, najlepšia klasická deviatka tejto sezóny. Mám aj lavičku, priznám sa, a tam môžem spomenúť Josesa, do brány, výborný, čo týka čísel, tak najlepší brankár Premier League, áno, z Wolverhamptonu. Mám Romera z Tottenhamu, Robertsona, Fabíňa, Mounta, Maného a Kanea, 7 hráčov na lavičke. Takže takto nejako vyzerá moja najlepšia jedenáctka, no a Liam, poď na tú tvoju. Já to mám taky v té klasické 4-3-3, kterou hrajeme, a co se týče brankáře, tak tam jsem se rozhodoval mezi De Gea a právě Josesa. A musím říct, že... Jose. Vždycky Portugalci jo, a Brazilci ze Ž. Máš pravdu, lebo však... No, OK. Pardon. Jo. Ne, takže... to říká hlavně Práže vždycky, jo. Jo, vážně, já to chápu, já taky nesnáším, když někdo říká Jesusovi Jesus, jo, takže já to taky nesnáším tady, ty jako, takže děkuju za opravení. Ale brankář rozhodně Sá za mě, jako, byl tam ten De Gea, ale prostě ten Sá mi přišel... Já nevím proč, mě se strašně líbil v té bráně toho Wolverhamptonu, jo. Ten fakt to byl neskutečný shotstopper a to, co on tam jako dokázal vychytat někdy, to bylo něco neuvěřitelného. Zaujatý fanoušek City. Takže... No jasně. A to počkej na útočníka, jo, počkej. Co se týče pravýho beka, tak tam, ač miluju Volkera, tak bohužel musím říct toho Trenta, který jako je neuvěřitelný. Jo, sice mám vůči němu nějaký jako nelíbí se mi, jakým stylem on brání, ale tak to, vlastně je to vynikající hráč, to jako proti tomu nic, i když ho třeba ani jako osobně nemusím. Co se týče stoperu, tam jednoznačně Matip, protože souhlasím s tím, že byl podle mě lepší než Van Dijk. Druhý stoper je otázka, protože mi se i strašně líbil Romero ze Spurs, jo, takže abych se trošku... Až druhou polovinu sezóny bych řekl, ale jen se dost dlouho hledal. Bol aj zranený, nie? V prvej polovici sezóny, pokiaľ viem. To je práve i dôvod, proč třeba jako James není proste pred Trentem, že byl polovinu sezóny zranený. Ja s ním souhlasím, takže ja říkám, jako buď Van Dijk nebo Romero, mne osobně, sice ta první sezóna byla trošku slabší kvůli těm zraněním, ale ten Romero byl tak dominantní podle mě, že já bych ho tam klidně dal, jo, takže za mě Matip Romero a Van Dijk za mě fakt jako nezažíval zas tak... úžasnou sezónu, jako umí mít. Ale zase s těmi stopermi to bylo fakt náročné v této sezóně. Jasný, já to chápu, jo, ale... Tak kdo byl podle tebe nejlepší stoper City? Jako podle mě?
No teď otázka, no. Jako nejlepší, podle mě my jsme ani neměli nejlepšího stopera, my jsme měli tak maximálně nejspolehlivějšího stopera. Mně se nejvíc líbil Laporte, no. Právě, a to byl Laporte, protože on hrával nejčastěji, jako jo, protože Diaz byl zraněný asi 4 měsíce, Stones a Ake jako hráli tak nějak právě vedle toho Laporte, se tak nějak střídali, jo, ten na konci hrávali Fernandinho a hrávali jenom Laporte. Jo, takže jako, ale nemůžu říct, že by Laporte byl vysloveně jako náš nejlepší stoper, jo, že bych jako si z něj set na prdel, to jako ty výkony nebyly ani tak dominantní, ale prostě byl nejspolehlivější, no, takže jako, ale vůbec bych neuvažoval o Laportem jako do sestavy roku, jako to vůbec, jo. Takže říkám jenom, ale chápal bych tam Van Dijk, já tam prostě dám Romera, protože mě se líbil jako, fakt jako strašně moc se mi líbil Romero. Vedle ní teda Van Dijk, levej back jasně Cancelo, ten jako za mě bezkonkurenčně úžasný hráč. Co se týče zálohy, tak tam nemůžu opomenout ten náš trojlístek, který nám prakticky jako vyhrál ligu, si myslím, protože to, co tam předváděla ta souhra Rodri, Bernardo, KDB, to bylo něco neuvěřitelného, takže takováhle záloha. Co se týče útoků, tak pravej křídelník jednoznačně Salah, levej křídelník jednoznačně Son. Problém mám v útoku, protože jako letos žádný vysloveně hroťák nezářil, jo. Nabízí se tam ten Ronaldo, ale teď pozor, jo. A to ta Foden, jo, vidíte. Ne, nemáte útočníka, nemůže tam být nikdo ze City. Ne, ze City ne. Vzhledem k tomu, jo, že sice ten hráč neměl tak superovou sezónu, jo, že se rozběh převážně v půlce sezóny, nebo od půlky sezóny, ale pozor, já jsem to vybrejnil úplně nejvíc, protože já věřím, že kdyby tady ta sestava nastoupila, tak ta souhra Son a Kane by fungovala úžasně, takže já tam dám Kejna, i když nebyl nejlepší útočník tady té sezóny, ale vidět vedle sebe Kejna se Sonem v tady tom týmu si myslím, že by bylo hodně hezký na pokoukání a chtěl bych tam vidět prostě tady v tom týmu Kejna, i když nebyl nejlepší, tak si myslím, že když se snažím vytvořit nějakou sestavu, kterou bych chtěl vidět na hřišti herně, tak si myslím, že bych tam radši chtěl vidět toho Kejna, než toho Ronalda. Já jsem mal Kejna na lavičce, čiže za mě to vlastně Kane byla druhá možnost jako na pozici u deviatky. Lebo fakt ta klasická deviatka tam chýbala, za mě Žota je až třetí u mě, hej, takže... Pravda, že na útočníky se letos moc nehrálo, no. Právě, no, letos ty klasický devítky neměly úplně nějaký jako superový sezóny, my jsme úplně bez ní, že jo, takže to Liverpool taky jako nemá úplně klasickou devítku, že jo, takže... U nás je deviatka problém, hej, ničí celou kabínu, no. Arsenalu těž nemá, Chelsea těž nemá. Takže... Takže tak, no, jako, takže těžký vybírat útočníka tady v té sezóně, no, kdo byl jako nejlepší, to bylo spíš takové jedno okej mezi slepýma, no, v podstatě. Je to pravda, ne? Ale ještě jedna věc, jak jste mohli přehlídnout to, že Vilko se dal De Gea do brány, to prostě, že na tebe jde víc střel, z tebe nedělá lepšího golmana. Ale to, co pochytal De Gea, to bylo něco neuvěřitelné. No tak, ale když máš 1000 pokusů na to udělat dobrý základ, ale to vůbec prostě uděláš. To vůbec ne. Nie, za mňa De Gea bol fakt brutálny tejto sezóne. To, čo on pochytal, ty kakas. Hele, jako ja som toho De Geu taky zvažoval, ale jenom kvôli tomu, že musel hrát jako za Maguirem. Jo, protože on v podstatě hrával celou sezonu v oslabení, když to tak řeknu, jo, protože on měl před sebou pořád někoho, s kým si nemohl být jistý, jo. Já si pamatuju nějaký video, kde mohl rozehrávat na Maguire a místo toho to kopnul radši do autu, než aby rozehrál na Maguire, jo, protože si nebyl jistý. Tak Maguire je takže, 12. Jako, hráč, falošná peťka, takzvaná. Přesně tak. Už jenom tím, jakože musel hrát konstantně v oslabení ten De Gea, tak jsem ho zvažoval a nakonec ten Sá jako u mě převážil. No. Prý ho chtějí teď jmenovat kapitánem. Jsem zvědavej. De Gea. Jak dlouho vydrží v bráně. Jo, De Gea. Zaujímavé, no. Ale jestli si tak dobře pamatuju, tak vždycky, když byl kapitánem, tak byl potom k ničemu. No, tak on byl k ničemu posledné 2 roky, ale v této sezóně byl fakt neuvěřitelný. A... Jo, jako... Za mě teda nejlepší, nevím, v těch číslech, čo týká. Tie očakávané góly, chytené góly, tak lepší bol iba Josesa. A druhý bol práve De Gea. No ale, že jo, taky prostě co na toho brankáře pustíš, no tak když máš jako tolik střel, nevím. Tak ale potom ani Josesa by nemohlo byť tej, hej, lebo aj na neho išlo do striel pomerne. Vieš ako, no, to je ako... A kolik dostal Wolverhampton gólu? 43 a United 57. Jo, určite. Však vieme, že United dostávali veľa gólov. Za mňa ale De Gea to, čo pochytil aj nemožné podľa mňa v tejto sezóne a jednoducho asi po 2 rokoch De Gea nemohol ani za jeden gól. Fakt ani za jeden a to je niečo obdivuhodné. Čiže neviem, ja za mňa teda De Gea s tým, čo pochytal, mal som to možnosť akože sledovať pravidelne, fakt klobúčik dole.
Ale vravím, keď tam dá niekto Jose sa, OK. Ty si dal, myslím, Alissona? Jo, jo. Tiež asi... No tam měl jako spoustu klíčových zákroků v té druhé půlce sezóny. No. Tiež asi som s tým OK. To už je asi len od preferencií, že ako to človek zhodnotí. Ale myslím, že vo veľa menách sme sa skoro zhodli, no. Já se divím, že tady nepadlo právě tady od fanouška Arsenálu jako jméno Ramsdale, protože no právě. Ten zažil vynikající sezónu, jo, vytlačil. Jako, vytlačil, já jsem to tady nechtěl zase vytahovat, už jsem ho několikrát chválil. Takže, proč? Ale jako, to můžeš, jako, že to, mi to být. Jo, jo, jako on zasloužil by si to, ale prostě Alisson byl lepší. Měl bych ho na lavičce, ale podle mě Alisson toho předvedl víc. Mm-hmm. Ok. U mě by byl asi je třetí až Ramsdale a potom by byl asi Alisson čtvrka. Ale tak. Já bych taky třeba jako Ramsdale jako all the way před Alissonem, protože já když přicházel, tak jsem vůbec nevěděl, proč přichází jako a nakonec jako vytlačil úplně v pohodě Lena a stal se jako jedním z nejlepších brankářů jako takže za mě jako já bych dal vždycky jako all the way jako Ramsdale před Alissonem. Právě. Měla tam hlavně jako ta hra nohama, strašně zlepšila ta rozehrávka, tam to bylo jako i ty zákroky, co on předvádí, plus samozřejmě tam bonus toho, jak se hraje se soupeřem a s fanouškama, no. Jo, no, to jsou pořád nějaký obrázky, jak to tam hypí na fanoušky, no. Ale dělá to šikovnic než Pickford, protože Pickford to dělá, i když prohrávají, takže pak je akorát za šeška. Ale má si stoperskou dvojicu Johnny Matip, Matipa si tam mal? Matipa a Laporte. Aha, že Matipa zemali tým pádom všetci, no to tam asi nie je pochyb. Ty jsi tam dal fakt Laporteho, jo? Jako... Ty kokos, tak to jsem řekl, to jsem asi nějak přeslechtil. Měli jste nejlepší obranu, nebo jako stejně s Liverpoolem a podle mě on byl jako důležitou součástí, no. No jako dobře, jako mě to těší, čím víc hráčů City, tak jako to je mi to lepší, akorát, jo. Takže Van Dijk prostě nebyl tak dobrý a potom, když se jako vezmeš ty stopery, tak mě se nechce úplně tam dávat prostě stopery z týmu, který hrajou na tři stopery. Že je to podle mě úplně jiná disciplína. Jako to áno, ale no by to bylo už komplikované, víš, potom ani no, Reece James nedáváme na pravého beka, lebo hra wingbacka, víš, to už jsou tiež takéto věci, no. To je už ťažko urobiť, no. Neviem, no, ale pre mňa je to také oko, že pre mňa, keď nejakého hráča vidíš každý zápas, tak možno ty nedoceníš až tak tú jeho kvalitu ako hráč, ako človek, ktorý ho možno nevidí každý zápas a platí to asi aj naopak s tými chybami. Je to, možný, je to aj tak s tými chybami, že jednoducho niekto povie si, že... Jo, tak United sem ako videl letos hodne a práve u Deche mně přišlo, že on jako měl super právě to chytání, prostě nechal ho vyniknout v tom, čem je nejlepší, možná jako nejlepší právě v Premier League. Mm-hmm. Ale ty ostatní aspekty prostě podle mě nejsou na takový úrovni, jako prostě u Edersona, Alissona, možná i Ramsdale, jestli to udrží i víc sezon. Mm-hmm. Prostě hra nohama, vybíhání, sbírání míčů. Mm-hmm. Jasně, jasně. Je to prostě, že tam není tak top. Já jsem vám to chtěl povedat, že například, hej, že ty těbe se páčil Laporte a Liam, čo ho viděl fakt každý zápas, tak pově, že pro něho až tak top nebol, hej, a že je to fakt také celkom zaujímavé, no, že ako tých hráčov hodnotíme, keď ich vidíme pravidelne a ako nie. Ja som tiež niekedy hodnotil Lukaku a brutálne vysoko, keď bol ešte v Evertone. Strašne som sa tešil, keď prišiel do United a potom, keď som ho videl po prvom pol roku, tak som si povedal, bože môj, že toho hráča som mal rád pre Boha, však to je úplný des. Takže asi toľko k tomu. Dobre, kľúci, máme všetko. Ja vám ďakujem, že ste si prišli takto pokecať na takmer 2,5 hodinky. Natiahli sme to ešte o 20 minút dlhšie, ako som chcel. Ale Liam, neboli to 3 hodiny. No, to je dobře, právě. To no. Je dobré. To je. Protože u vás jako člověk nikdy neví. U vás se vždycky řekne, tyjo, jo, tak jako hodina a půl, max 2 hodinky a pak tady sedíme 3 hodiny a jako na záchod, tyjo, mám hlad k tomu, ještě už se mi chce spát, tyjo, a pořád ještě musíme něco řešit. Tyjo. No, právě. Ale preskočili sme dve témy, preskočili sme aj Aston Villa a Newcastle, takže snažil som sa. Dobre, takže ja ďakujem Liamovi, ďakujem Johnnymu, chlapci, že ste prišli takto pokecať. Určite pokecáme aj o nejaké 2 týždne, Dan niekde zase cestuje, lieta hore dole a Ľubo to radšej nechodí, až dokým sa nezbaví Lukaku. Takže uvidíme sa určite už čoskoro. Dobre, majte sa, díky, nazdar. Čus.